Pojďte. Začneme televizi, podíváme se, trochu to okomentujeme, když něco. Tohle bylo v době natáčení, kdy jsme poprvé otevírali pyramidu. Vidíte? Směr pohybu jde se změnou. To znamená, že trajektorie se výrazně mění. To je u nás, před domem. To jsou pozéři. Často přilétají. My jsme vlastně vzali kousek na ukázku. Ostatní bude ve filmu. Bude se tam o tom mluvit podrobněji. Synchrona krásivá. Jak vidíte, prakticky zůstávají viset. Takže v žádném případě to není žádný hmyz nebo něco jiného, jak se nám snaží namluvit. Ovšem, toto téma je skutečně uzavřeno a oficiálně ho nikdo nezkoumá. Dívejte se, ze země. Viděli jste, jak vyletěl? Skyfishy, doslova vylétají ze země. To je vše u nás, na našich venkovních kamerách. Jak vidíte, venku je zima, chladno. V žádném případě to nemůže být nějaká mrazuzdorná muška. Díky bohu nám pomalu pózují, nechávají se prohlédnout. Tedy vším svým zezřením ukazují, že nejsou mušky. A tady jejich konstrukce je právě taková. Dívejte se, jak si ho můžeme dobře prohlédnout. Přesně je vidět celá konstrukce, jak vypadají skutečně. To jsou opět naši pozéři. To jsme prováděli experiment. Zde dole.
Mládež zkouší provádět duchovní praktiku. Je to před začátkem experimentu. Experiment je o něco dále. No a samozřejmě, že začíná. Vidíte, jaké krásné věcičky se objevují? Tady je také hodně zajímavého. Zajímavé, že jsou ploché. Jako mince, řekněme. Bude to dobře vidět, když se budou otáčet a měnit pozici. Z takových tyčinek se budou stávat, řekněme, takové kulaté věcičky. Trošku striptýzu. Viděli jste, jací zajímavý? Zde mění dráhu, aby se neřeklo, že tam prostě něco padá. A ještě při zpomalení. Je to horizontální let. Je plno toho, ale on to neviděl. Představte si, pokud by to uviděl, tak by na tom experiment skončil. To není nejstrašnější. Nejstrašnější a nejzajímavější je o něco dál. Pak vám řekneme, proč jsme tento experiment provedli. Předbíhajíc se dopředu řekněme, že se nám nepodařil úplně, avšak natočili jsme takové různé, ne zcela jasné věcičky. Kamera s infračerveným nasvícením, proto u něj tak trochu svítí oči. Ty plazmoidy, oni ze strachu utíkají. Uviděli jeho oči naplněné dobrem. Nejzajímavější je to, přátelé, že to jsou skutečné snímky. To nejsou žádné photoshopy, nic takového. Mají originály snímků. To je to, co se skutečně natáčí. To je to, co nevidíme v každodenním životě, ale ono nás to obklopuje. A paradoxem je to, že to pozorovali v určité momenty pouhým okem. Nyní nám technické podmínky umožňují, tak říkajíc, to vše sledovat, natáčet, ukazovat a dělit se. Ovšem lidé to také pozorovali i dříve. Ale bylo zakázáno všechny tyto jevy studovat. V tom je ten smysl. Ukazuj, ukazuj. To je takové zajímavé světelkování, které je na dlažbě. Teď ho ukážou ještě jednou. Zvětšovali, dívali se. Nic nehoří. Nikde nic nesvítilo. To je takovýto projev. Dále je to znovu vidět, také se to tam projevilo.
Lze říci, že světlo se odráží od vozovky nebo něco dalšího. No, ukážou to. Také jsme si to mysleli na začátku, ale dále... Dále, jak to vidíme, od vozovky se to nemůže odrážet. A nikde ničím se to pro takovýto projev nemůže nasvěcovat. To prostě je. Jeden z druhů plazmoidů. Jak vidíte, podle stínů světla, řekněme, v celé ulici se nic nemění. Tento jev však tady je. Tam dokonce někdo šel. Měl také štěstí, neviděl. Zde je to zajímavé, stojí auto. Teď ono pod auto, pak vychází spod auta a... Ještě jednou ukazujeme bez kroužku, abyste se sami podívali. Viděli, že není zde žádné zasahování, řekněme, žádné photoshopy ani nic jiného. A teď nejzajímavější. Zde se musíte dobře dívat, v levém vrchním rohu a nad nohami našeho operátora, nahoře, je flek na stěně, obraťte na něj pozornost. To je to, čeho si běžně nevšímáme. No i zde, řekněme, uprostřed vpravo a tam blíže k pyramidě, blíž ke schodům. Je vše zřetelně a přesně vidět. Jedná se o jemné věci. Alespoň trochu to vše. Doslova změna stínu. Nepatrná hra světla. I když se na jiných místech světlo nemění, tedy osvětlení se vůbec nemění, je ale vidět pohyb stínu. My jsme při minulém natáčení otevřeli otázku o těch, kteří žijí ve stínech. Když jsme zmiňovali šejka Mirsaid Berekeho, vyprávěli jsme. A poslední je právě nejzajímavější. Podstata experimentu, který jsme prováděli, spočívala zrovna v tom, že člověk zažívá, no jak je nazývají, inkuby, nebo ještě nějak. Zkrátka se stává, že jakési démonické nebo netělesné bytosti přicházejí k lidem. Nejčastěji se to stává v době spánku a působí lidem spoustu nepříjemností. Náš operátor to čas od času zakouší, prožívá to. No, požádali jsme ho, aby to demonstroval. Teda natočil, aby se tak říkajíc uměle spojil se svými spolubydlícími. A jemu se to líbí. A takže velký problém to nebude. No, požádali jsme ho, aby to ještě jednou prožil. A to vše by se natočilo na kameru. Zpravidla v takových případech za určitých podmínek je pohyb stínu velmi dobře viditelný na digitálních fotoaparátech. Snažili jsme se vytvořit tyto podmínky. Povedlo se ale to, co se povedlo. Tyto inkuby zkrátka k němu nepřišly. Ale přesto jsme doslova viděli další jevy. Myslím, že příště zopakujeme experiment. Je to zajímavé. A možná něco ukážeme. U mnohých vzniká otázka, proč to vše ukazujeme, proč o tom mluvíme. Pro pochopení podstaty.
Proč jsme otevřeli toto téma v poslední době tak trochu rozvíjíme? Postupně jsme trochu vyprávili o duchovní cestě. Trochu jsme vyprávili o tom, jak člověk může zvládnout své vědomí, co je to osobnost, jak zůstat na tomto pocitové vnímání, jak ho vůbec procítit, toto pocitové vnímání. Následně jsme dali trochu více informací. Nyní začínáme vyprávět o tom, co člověk nevidí pouhým okem a co ve skutečnosti může mít vliv na člověka, mimo všeho ostatního, co znamená, kromě jeho vědomí, kromě jiných lidí, co se děje, k čemu je to užitečné. Když se člověk skutečně duchovně rozvíjí, začíná pozorovat podobné věci. A když se s tím setká, aby to nebylo pro něj nějakým šokem, aby on si nepomyslel, že je na čase zajít za Taťánou. Pro ty, kteří nevědí, psychoterapeutka. Proto to ukazujeme, vyprávíme, že je to normální. Od nepaměti se to pozorovalo, mluvilo se o tom. Toto vše je absolutně zakázané téma. Stejně jako řekněme studium podobných věcí ve vědě, to se trestalo. Nyní, chvála Bohu, již tolik ne, je příliš hodně podobných informací. Jelikož toto vše digitální technologie neustále zaznamenávají, je možné již o tom mluvit. Jednou jsem říkal, že tyto experimenty ukazujeme a provádíme s přihlednutím k našim skromným lidským, technickým a materiálním zdrojům. No děláme, co můžeme proto, abychom vás alespoň trochu seznámili a ukázali vám, co probíhá na neviditelné úrovni. V prvé řadě pomoc těm, kteří začínají svou duchovní cestu a střetávají se s podobnými jevy, jak jsem jí říkal. A v druhé řadě proto, aby se rozptýlily pochybnosti mezi lidmi, že zde nejsme jediní a zopakuji slova Berekeho, že tento neviditelný svět je podobný moři. Je tam mnoho životů. Skutečně, velmi mnoho životů. V předešlém experimentu jsme ukázali něco velmi zajímavého, co se týká erytrocitů. Podívejte se tady, obrázek erytrocitů. Ovšem, změnili se, jsou plně nabity. Pochopitelně. Podívejte se, jak mají ve skutečnosti vypadat. Myslím, že málo kdo něco podobného viděl. Dívejte se na obrázek, přátelé moji. Porovnejte a pak ukážete. Takový obrázek by měl být u téměř zdravého člověka. Jednou jsme prováděli jeden velmi zajímavý experiment. Možná ho hned ukážeme. Nejdříve řekněme o experimentech, kdo s čím se střetává. Neukážeme samotný experiment, ale jen narážku na experiment. Proč? Protože samotný experiment jsme natáčeli, ale ukázat nemůžeme. Ukážeme podstatu a o čem byl tento experiment. To jsou výstřižky z filmu, jednoduše řečeno, co si o tom myslí veřejnost. A je zajímavé, co si pomyslíte vy, jak zareaguje vaše vědomí. To znamená, zda má smysl ho opakovat, nebo ne. Protože máme od některých účastníků nabídku zopakovat experiment, ale už s natočením ve vhodnějších podmínkách. To je to, co se týká krve, řekněme tak. Nazveme ji agresivní. Z filmu. No, tohle téma se již dávno probíralo nejen mezi tvůrci filmového průmyslu a spisovateli sci-fi, ale i mezi lidmi, kteří podrobně a seriózně studovali různé metafyzické projevy.
To je klíčový moment. Jistě souhlasíte, vypadá to jako sci-fi, že? Ale když se krev přibližuje, teda krev živé bytosti podobné člověku, obyčejnému kousku masa, když se ona přibližuje a napadá ho jak divoké zvíře, není na to hezký pohled. To je absolutní realita a virus zde nehraje žádnou roli. Uvidíme. Někteří lidé projevili přání zopakovat expedici. Pokud budeme moci zorganizovat, tak... No, pokud opět tato informace nezbudí zájem společnosti, tak zopakujeme. Naposledy jsme prostě byli nuceni všechny materiály zničit do posledního. Proto možná k tomuto tématu se vrátíme, dáli Bůh. Nyní k věci. K čemu to je a proč to vše děláme? Již jsem řekl, že lidé by přeci jen měli vědět a měli by studovat tento neviditelný svět, který nás obklopuje. Pak je snaží pochopit, odkud přicházejí myšlenky, proč bývají u tak milých lidí tak agresivní. A opět, otázky sebevražedného charakteru. Konec konců, téměř každý člověk v životě zažívá tyto myšlenky a znepokojuje se tím. Tyto myšlenky přicházejí k němu, ale ne každý o tom mluví, nebo se ne všichni na to soustředují. A proč se to děje? Pro koho je to výhodné? A pokud jste si všimli, tak v poslední době se v celém světě sebevraždy zvýšily několikanásobně. A nejsmutnější je, že i když jsou to prosperující země, tak i tam rostou. Ano, přelidněnost, informační zatížení, můžeme toho hodně jmenovat. Že jsou speciální lidé, kteří se baví, pobízejí mládež k sebevraždám nebo ještě něco, čistě z psychologického hlediska nebo nějakého ekonomického. Jsou však i jiné, řekněme, bytosti, které pobízejí, protože lidmi je nenazveš, které skutečně pobízejí lidi k sebevraždě. A když člověk není vyzbrojen, alespoň jistými pochopeními, a pak se s tím střetne, tak se obrázek v jeho hlavě zaměňuje. To když pohovoříme s mnohými sebevrahy, kteří byli zázračně zachráněni. Ne s těmi, kteří psychologicky takovýmto způsobem se pokoušejí přitáhnout na sebe pozornost, aby zdůraznili svou vlastní osobnost. To jsou lidé ne zcela zdraví, řekněme to tak, ani duchovně, ani morálně. No a proto používají sebevraždu jako nástroj, jen aby potěšili svou mánii velikářství. A s těmi, kteří ve skutečnosti víc než často se v současnosti stávají situace, kdy člověk žije skvělý život, o ničem takovém nemluví, nenaznačuje nic špatného a pak jednoduše spáchá sebevraždu. A těch, které zachrání, se ptají, proč si to udělal. On to však nechápe. Máme zde psychoterapeutku, která, jak znovu říkám, to může potvrdit, protože se s tím jistě v práci setkala a nejednou. Člověku se mění obrázek, je u něj zapálená touha něco udělat. Někdy si toho člověk ani není vědom. A oni jsou si dobře vědomi, přesvědčeni, že dělají něco dobrého. Ale za tímto dobrým právě stojí ten, přesněji stojí ti, koho jsme nazvali Kanduky, kdo četl Ezosmózu. To vše nejsou pohádky, je to vše ze života, to vše je realita. A opět, proč člověk tohle musí vědět? No, alespoň když přichází žhavá myšlenka a veškerá pozornost se soustředuje do jednoho bodu a zdá se, že nemá smysl žít, tak od dobrého takové myšlenky nepřijdou. Takové myšlenky přicházejí pouze, řekněme, od těch, co se schovávají ve stínu nebo řídí tyto stíny. Žádná morálka zde nemůže být. Žádné pocity či něco dalšího také ne. Prostě ti, které my nevidíme, chtějí jíst. To vše je podmíněno pouze jejich hladem. A jak jsme mluvili, co se týče inkubů, těch, kteří přicházejí, provedli jsme experiment, ukázali, ale moc se nám nepovedl. Avšak nyní poprosíme. Máme zde člověka, který to sám nejednou prožil. No, alespoň krátce. Pokud to lidi zajímá, protože jsou i ti, kteří to také zažívali. Ve skutečnosti hodně lidí zažívá, ale ne vždy si uvědomují a věnují pozornost tomu, co je to a proč se to děje. No, řekni nám o tom krátce. No, pokud krátce, tak ke mně začala přicházet nějaká bytost. To vše začalo probíhat po určitých událostech. No, jestli nezabíhat do detailů, to bylo tak, že praktiky jsem dělala, ale způsob života...
Neměnila, ano. Klíčové, naprosto správně. Já to tedy budu komentovat hned, aby bylo pochopení. Člověk se snažil provádět nějaké praktiky, ale ve stejnou dobu zůstával sám sebou. Co se děje? Člověk se stává energeticky silnější, nebo jednodušeji řečeno, tuto houstičku posypeme cukrem. No to pro ty, kteří chtějí od nás jíst, tak je to myšleno. Stává se chutnější, ale současně zůstává ovladatelná. Ovladatelná vědomím a těmi, kteří jsou ve stínu. A dále to přivádí. Povídej, promiň. Ano, no a jednou po provedení duchovní praktiky, v níž byla zapojená sexuální energie. Ještě přeruším a tady. No, děti tu nejsou, můžeme trochu pohovořit i na toto téma. Sexuální energie je, jelikož se jeví jako předchůdce, řekněme, určitých sil, v daném případě sil Alatu. Přirozeně to bude chutné sousto pro ty, kteří jsou ve stínu. Proto je třeba chápat, že po ní jdou a nejčastěji se to všechno děje právě prostřednictvím těchto výdejů energie. Tedy čím to začíná? Povídej. No a potom po praktice jsem ležela a pocítila, jak mě v oblasti středních vrat. Byl to takový pocit, jako kdyby mě někdo fyzicky udeřil pěstí velmi silně. Dozad, mezi lopatky. Ano, ano. Ne všichni vědí, co jsou střední vrata. U někoho, u mě jsou vrata například v garáži. No, u každého je to jinak. Ano, v oblasti lopatek. A potom tu noc? Já si prostě nepamatuji, asi jsem se z toho probudila. Asi ano, probudila jsem se, protože jsem pocítila, že na mě někdo sedí, přímo na prsou. Já jsem přímo cítila. A tady malý moment. Mnozí vypráví zejména psychologové o tom, že ve skutečnosti nikdo nesedí. Člověk jen zažívá dušnost a to je jakoby práce svalového spazmu. A navíc si to pouze představuje. Ale to říká člověk, který to nezažil. Ten, kdo to opravdu zažil, nemá pochyby o tom, že na něm sedí něco materiálního. Správně? Ano, skutečně, nebyly o tom žádné pochyby. Měla jsem dojem, že prostě mám něco s očima, že ho nevidím. Avšak ono to tam opravdu je. Dokonce jsem cítila, na jaké vzdálenosti je teď od mého obličeje. To vše bylo velmi, velmi zřetelně cítit. A paralelně začal zesilovat velmi silný strach. Navíc to bylo doprovázeno ještě takovým pocitem, že mé tělo jakoby odfoukával vítr. To znamená, že já ho postupně přestávala cítit a od toho strach vzrostl ještě víc, protože jsem ji slyšela o takových bytostech. A vyděsilo mě to, když jsem si pomyslela, že tato bytost může obsadit moje místo. To znamená, že mě může z těla nějak vyhnat a zaujmout mé místo. Tak, a to se mnohokrát opakovalo a... Asi bude lidi zajímat, co jsi cítila, co jsi prožívala. Co tato bytost dělala? Právě v tyto momenty. Ještě malý moment. Věnujte pozornost. I hned uše začíná ve většině případů, uše začíná pocit tlaku. Jako když někdo sedí, nebo někdo tlačí na hruď. Ovšem, my velmi dobře chápeme, tedy ti, kteří se zabývali duchovními praktikami, vědí, že se zablokuje právě to, čemu se říká stříbrná niť, která se stlačuje a dochází k roztržce mezi osobností a tím, čemu lidé říkají duše, jež se podle konstrukce nachází níže v oblasti sluneční pleteně. A toto spojení je okamžitě přerušeno. Když je přerušeno, objevuje se pocit tlaku. Ten, kdo prožíval nějaké křivdy, vnitřní zlost, zažívá totéž tlak v hrudi. To není práce srdce, to nejsou nervové svazky, v žádném případě. To je skutečný fyzický pocit toho, že, a to někdy vyvolává panické ataky. No, může se to svést na nemoc, ještě na něco. Ale jakýkoliv bolestivý stav, ten se zřetelně odlišuje zejména od toho faktoru, když se něco vměšuje a blokuje toto spojení. Proč? Protože první, co se zažívá, to je panika osobnosti. Není jasné, co se děje a zároveň narůstá pocit bezvýchodnosti a zranitelnosti. Dokud má člověk jako osobnost spojení s tím, čemu říkáme duše, nebo jak to kdo nazývá, portál, či jak jinak, což znamená s duchovním světem, alespoň nějaké spojení, člověk je víceméně klidný a klidněji reaguje na podobné věci. Jakmile se však spojení přerušuje, ihned se dostáváme pod vládu toho, kdo se schovává ve stínu. A skutečně ano, jsem se nyní vzpomněla, že to bylo tak děsivé právě kvůli tomu, že jsem chápala, že mi nikdo nemůže pomoci, vůbec nikdo. No a jak se mám vypořádat s tím, co nevidím a kdo mi může pomoci? Měla jsem takovou reakci, vyskočila jsem z postele a nevěděla jsem, co mám dělat, protože no a jak si mohu pomoci?
Začala jsem sebe hledat, aspoň tělo, abych aspoň něco začala cítit, abych přišla k sobě. Bala jsem se potom spát. Začaly se dít takové procesy. A co bylo ještě zajímavé, že v té době jsem měla vztah s mužem. A tato bytost se začala objevovat v době, kdy probíhal pohlavní styk. Byl jasný pocit, že tam někdo stojí a vše sleduje, tedy jakoby... I kdyby tam stál živý člověk, necítila bych to tak. A tak se to opravdu velmi zesilovalo. Právě v okamžik, kdy přicházela tato bytost, jsem měla pocit toho, že se ve mně jakoby otevírá černá díra a tam odchází energie. No, já nevím, měla jsem takový pocit, že odchází. A z něj? A co odchází? Opět všichni. Energie, energie. A ty popiš, co jsi cítila, co odchází a jak odchází. Vždyť rozumíš, energie pro mnohé, to je elektřina nebo něco jiného. Říkáš pocit černé díry, ano, dělo se to, a jak tam něco odchází. Ale popiš, co jsi cítila? Cítila jsem prostě nějakým, no nevím, jako uváděli takovou asociaci. Hadice od vysavače, přes kterou prochází. A co prochází? Jak jsem to pak cítila podle svého stavu, jak to ze mne odcházel život. Protože potom, po takových příhodách, kdy ke mně tato bytost přicházela, tak jsem se cítila... No, čím častěji přicházela, tím méně jsem se cítila živou. Tím hůře mi bylo i morálně, i fyzicky. To znamená, postupně se zhoršoval fyzický stav. Začal se u mě rozvíjet, no, byl to takový pocit, že všechny viruse, které byly v organismu, se aktivovaly a vše se začalo zesilovat. No, v medicínské terminologii došlo ke snížení imunity. Rozvíjela se deprese. Deprese. A co je ještě zajímavé, takže jsem měla vztah s tímto mužem, no a co se začalo dít. Prostě jsem měla takový pocit, že jakoby vědomí bylo uměle zúženo na tomto jediném člověku. Nikdy jsem nic takového v životě nezažila. A... Jak to popíšeš? Láska, vášeň, závislost? Závislost. Nebo přání jí manipulovat? Nebo touha ovládat? Vlastnit ho jako muže? Nebo jako přání vlastnit ho jako předmět? Věc? Tedy ty jsi chtěla, aby to bylo tvoje? Ano, bylo to přání ovládat. Přání manipulovat. Ano, ovšem. Neboli jednoduše řečeno, jeho podřízenost tobě. A co jsi cítila v tu dobu? Zde si ona nemusí pamatovat zpravidla v takové momenty, když si povídáš s lidmi, hned po takových příhodách a více detailně, tak podle konstrukce tito lidé vždy pociťují, jak ze zadu v oblasti zátylku něco do nich vchází. Jako tentý stín nebo něco... No... Řekněme živé, nebo energetické, nebo jakoby procítíš proud světla, řekněme tak, ale temného. Ono se jakoby vnořuje zezadu v oblasti zátylku se zhora dolů. A pak se projevuje jen tak, touha. No, dochází v zápětí k takové reakci. Potom vědomí, ono vše uklidí, vyčistí. A co je ještě nejzajímavější, vědomí velmi často, pokud člověk neudělal analýzu toho, co se stalo, tak podobné věci jednoduše vymaže. Proč ono čistí? No, z pozice psychologie můžeme říci, že všechny stresové situace se organismus snaží vyměnit a ponechává hezké. No, existuje taková šablona. Zeptám se všech místností, kteří chtějí. Kdo si pamatuje svůj život v detailech? A jen to dobré? Omlouvám se za výraz, ale pamatujete se pouze na hnus. Tak pracuje naše vědomí. A psychologové nám to řeknou zcela jinak, že lidská paměť si pamatuje pouze to dobré. Ne, přátelé, nic takového nemůže být, protože naše vědomí je ta stejná část paměti a ostatního. Ono ukládá a manipuluje pouze tím špatným. Proč? Člověk musí být nervózní, musí dávat emoce, musí krmit své vědomí. Prostřednictvím vědomí se krmí systém. Nakolik systém je ohromný? No, vesmír, to je systém. Je třeba chápat, že pokud vezmeme a rozložíme, již jsme o tom nejednou mluvili, na ezoosmickou mřížku, přes kterou všichni procházíme, tedy každý fantomek, fantomová částečka, našeho těla, naše vědomí, on je též součástí tohoto světa. A to vše chce jíst, to všechno jí. A v souvislosti s tím, že ta síla, té energie, která se produkuje člověkem, tedy ten alat nebo ta síla, po ní všichni jdou, a která je schopná mít vliv na mnohé a mnohé mění v tomto materiálním světě,
Ona se ne tak snadno těmito systémy získává. Vždyť to je síla, která je dána pro život. V prvé řadě pro život člověka. Proč? Protože člověk není pouze duchem obdařený, ale je ještě oduševněný. A pokud je oduševněný, tak znamená, že je v něm část toho zdroje, přes který proudí tato síla do tohoto materiálního světa. A samozřejmě oni usilují, jen protože chtějí žít, no řekněme, bez benzínu auto nepojede. Musíme jít tankovat auto, abychom mohli jim jezdit. Stejně tak i tyto bytosti. Tomu, aby mohli žít, musí někde tankovat. Příklad jsme ukazovali se Skyfish a podobně. Proč letají v jednom bodě? Všimli jste si, jedna kamera. Protože náš člověk, kterého jsme poprosili, seděl a prohlížel snímky jeden po druhém a shromažďoval tohle všechno a bylo to pro něj velmi pohodlné sledovat tuto kameru. Kdyby sledoval jinou, spousta Skyfishů by bylo na jiné kameře. Proč? On vkládá sílu své pozornosti do tohoto bodu. Samozřejmě, už cíleně hledí a přemýšlí o Skyfish. Samozřejmě jim předkládá pokrm, z něhož si mohou vybrat. Jeho pozornost není nic jiného než zboží. No díky bohu, kvantová mechanika nám ukazuje, demonstruje takové schopnosti, pozorování či nepozorování, jak se pohybují elektrony. Vše od toho závisí, i celá magie je na tom postavená. Čím víc dáváš, tím víc dostáváš. Magie však má i druhou stranu. Dostáváš ne to, o co prosíš? A v duchovním rozvoji tyto síly, trochu se odkloním od tématu, jsou dány lidem pro jejich osvobození, pro získání života, pro zrození života a opět tatáž sexuální energie. Proč? Dochází k vzestupu. Za sexuální energií následují síly Alatu. Vždyť tyto síly teoreticky musí dát impuls novému životu, napomáhat jeho zrození a pokračování. No a potom právě jdou. My často tím vším, řekněme, plýtváme, marníme. Je hodně této síly. No, je komu a co jíst. Chtěli jsme právě, podobná situace byla i u našeho operátora. To, co jsme ukazovali, ale on se nedokázal soustředit. Přivolat své inkuby a nakrmit je. No něco bylo a díky bohu. Ale fakticky, kdyby v ten okamžik u našeho člověka, který to vše vykládá, nebo u operátora, jsme dokázali ve správných podmínkách nasnímat, uviděli bychom stíny, které se přibližují a které se hýbou, je jich spousta. Proto se taky člověk musí rozvíjet duchovně, aby byl svobodný. Jinak to není svoboda. Vědomí vypráví, že jsi svobodný, že můžeš dělat volbu. Můžeš v přísně omezených těmito stvořeními a vědomím rámcích. Uděláš krok do strany, ono ti bude vyprávět zcela něco jiného. Avšak, když se člověk duchovně osvobozuje, rozvíjí se a začíná to vše cítit, chápat, vidět a dělat opravdu svobodnou volbu. Koho krmit a koho ne? Jaké následky ho čekají po takovémto krmení? No, v každém případě z mého pohledu je to čestné. Pokud člověk cílevědomě chvilkové blaho vymění za budoucnost a věčnost, za to štěstí, za tu lásku, která je skutečná, no, je to jeho vlastní volba. Zde nikdo nemůže protiřečit. Chceš? Žij materiálném. Existuje krátký úsek času. Chceš získat věčný život? Získej. Ale za ně je třeba bojovat. Jen tak to nebývá. A toto se snažíme vysvětlit. Právě toto se snažíme vám předat, přátelé. Když toto vyprávíme a ukazujeme. A proč? Protože je příliš mnoho informací. No a my se rodíme v takových podmínkách informační zátěže. Kde je pravda změněná, je zkreslená. V minulém pořadu jsem vyprávěl o Bareke. Vzpomínal jsem na jeho traktát Omnipotence, všemocnost a podobně. A jak se to vše mění? Jak skutečné znalosti se během let přeměňují dokonce těmi, kteří to všechno mají chránit. To znamená, uplynula tisíciletí a zpravdy zůstala magie. A tak to bývá. Z druhé strany my můžeme provést banální experiment. Nyní řeknu například nějakou historku Andrejovi. On to řekne Aně. No, a tak 10 dalším lidem. Tak 10. člověk mi řekne zcela jinou historku. Není to tak? Je to tak. To, co se propouští přes vědomí, především co se týká duchovních nebo nějakých hlubokých, niterných věcí, pravdivých, tak se vše mění. Vše se zkresluje. V tom je smysl existence, řekněme, téhož vědomí, které nás drží v omezeném rámci. I když z druhé strany opět platí, mohou říct, že nemám pravdu, jelikož vědomí není nic jiného než to, co nás dělá člověkem. Ono nám musí sloužit.
musí. Ale ve skutečnosti my sloužíme jemu, jako kráva nebo ovce. To jsou reálie života. Proto není třeba nechávat se unést. Promiň, odklonil jsem se. No ano, co se týče ovládání. Ano, byla právě taková touha. Teď jsem si uvědomila... Touha pomoci. Velmi silná touha ovládat tohoto člověka a zároveň se vyostřily veškeré negativní emoce, které jsou vůbec možné. To je žárlivost, závist, cokoliv dalšího. To znamená, já... A, ještě zde byla velmi silná citová vazba na něj, tedy on doslova jen odejde, no nevím, rozloučíme se na noc, ano, nebo na nějakou dobu. A mě začalo být uvnitř tak špatně, že jsem dokonce nemohla pochopit, z čeho to je. No, tak to je. A přímo skutečně byl takový dojem, že on odchází a život končí, protože jsem zůstávala sama se vším tímto emocionálním balíkem, který byl. A co ještě bylo? A ještě pořád dokola chodily stejné myšlenky. Tedy sama jsem se dívala, jak je to vůbec možné, že mám takový pocit, že i když jsem chodila do práce a žila svůj život, ale stejně byla nějaká jakoby myšlenková klec, z níž se nemůžu dostat. Promiň, to je klíčový moment. Opět platí, kdo z vás nebyl fixovaný na myšlence? Není to tvoje myšlenka, neobjednávala jsi si. Ona však přichází a točí se, dominuje celý den, obzvlášť, když je negativní. No, pozitivní myšlenky ty se netočí. Přináší potěšení, ale bývají zřídka. Ovšem, negativní myšlenky, zejména, že jsi budíš k ničemu, nezasloužíš si, nebo tě obelhávají, ještě něco, a to je vše negativní. A všechen tento negativ se neustále točí v hlavách lidí. Řekněte, pokud jste svobodní občané, řekněte tak, a disponujete vědomím, jste páni přírody, tak otázka je jednoduchá. Proč si objednáváte takové myšlenky, které vás žerou? Jednoduchá otázka. Potřebujete je? Nepotřebujete. Kvůli ním se trápíte. Tak proč jim dovolujete být neustále ve vaší hlavě? Což pak tak nežijeme? Žijeme fantaziemi. Neustále se v hlavě točí, vedeme rozhovory s někým, koho nevidíme, komunikujeme s tím, koho neznáme. Přejeme si něco, co 7 let už vůbec nepotřebujeme, ale my si myslíme, že je to štěstí. Třeba dosáhneme toho a budeme šťastní. Dosahujeme toho a kde se ocitáme? Zase nikde. Protože ať zde dosáhneš čehokoliv, stejně budeš nešťastný. Pojem štěstí je v nás definován našimi předky. Dům, rodina, děti, blahobyt, zdraví. Ale i ti, kteří jsou zde přítomní a mají toto, jsou šťastní? Podle měřítek člověka ano, ale uvnitř? Ne. A proč jsou potom lidé tak smutní, když se dozví, že jejich těla brzy zemřou? V čem je smutek? A v čem je zármutek, že nic neudělal? A proč nám na stáří zůstává jen vyprávět našim vnukům nebo dětem o tom, jací jsme byli hrdinové, co jsme postavili, udělali to nebo něco jiného? A o zítřejším dni nemáme co říct, protože zítřejší den nemáme. Subosobnost má pouze minulost, kterou právě bude žít a řídit se tím celý život, prožívajíc špinavé emoce. A všimněte si, vždyť naše myšlenky jsou v podstatě negativní. 90% myšlenek v průběhu dne můžeme směle říct, to je kontinuální negativum. Ten, kdo nás rozčiluje a provokuje na určitou emoci, k nějakému sporu, nějaké závislosti, opět platí emoce. Ta tyto síly utrácí, vyhazuje a krmí se i vědomí, řekněme, jako část systému, no i spousta jiných dostatečně rozumných a ve stínu se schovávajících bytostí. Ty tady skyfishy například, ty musí něco jíst a třeba kráva nebo koza nemůže být pro ně jídlem. Proč? Protože oni ano, nejsou nemateriální struktury. Znamená to, pokud jsou nemateriální, jsou více energetické, řekněme tak, nějaké bytosti. Tak, co teda mají jíst? Podobné sobě? Je to tak? Naše těla jsou materiální. My konzumujeme materiální stravu. Neumím si představit, že bychom nacpali kousek klobásy do skyfishe. Chápete? No a tak. Nad tím je třeba se zamyslet. Ale opět platí. Oni mohou jíst pouze tehdy, když vydáváme negativní emoce. Když se vybíjíme jako baterka. Avšak když shromažďujeme energie, když míříme ke slunci, tak tam, kde je slunce, nejsou stíny, věřte. Proto, přátelé, je třeba se stávat sluníčky. A pokud leze myšlenka, měl bys chápat,
Pokud jsi si neobjednal, pokud nejsi masochista a nechceš přemýšlet o špatném, tak čemu je ti potřebná? Ve skutečnosti je to jednoduché. Tak přinuť své vědomí přemýšlet o dobrém. To znamená, nedávej pozornost a jakákoliv myšlenka hned přestane. Nepřihrávej hercům ve své hlavě a vše bude na svých místech. Není to tak? Vždyť tak přece. Ale nicméně máme sklony k masochismu. Naučili jsme své živočichy a krmíme je. Rybičky také krmíme, říká se. Pejsky krmíme a ještě k tomu krmíme sebou samými spoustu tvorů. No, normálně. Promiň, přerušil jsem. Odklonil jsem se od tématu. V konečném důsledku došlo k tomu, jak se to vše hromadilo a čím dál, tím mi bylo hůře. No a prostě začalo takové období v mém životě, kdy jsem se ráno probouzila a nechápala, jak dosud žiji. Tedy měla jsem pocit naprosté pustoty a já jsem vůbec nechápala, proč dosud vstávám a jak můžu žít, když se uvnitř cítím absolutně prázdná. A ještě... Odpovím na tuto otázku. Zřídka kdy zabíjejí takové lidi, to znamená, odebírají jim veškerou sílu. Proč? Slepice, která nese vejce. No, v krajních případech lidé pouze z hladu nebo z hloupostí zabíjejí. Je to tak. Pokud může snášet vajíčka, tak ji krmí. I nadále ji podporují. Stejně tak i krávu. Tak, kdo vede na jatka krávu, která dává hodně mléka? No, jenom ve výjimečných případech. Takže díky tomu, že jsem pokračovala v provádění praktik, ano? Zcela správně. Ty jsi prováděla praktiky, přesměrovávala energii. Sama si celou nedostávala a proto jsi byla deprimovaná. To znamená, prostě tě jedli. Ještě jsem zkoušela vypočítat závislosti, od čeho oni přicházejí, čím je provokují. Ještě jsem si všimla toho, že k projevení těchto bytostí docházelo tehdy, když jsem vkládala pozornost do něčeho materiálního. Například stala se mi situace, chtěla jsem si koupit tablet. Celý den jsem ztratila tím, že jsem ho vybírala. No, zdálo by se obyčejná situace, celkově obyčejná, obyčejné přání, no, jakoby také je to potřeba, ale nicméně v noci přišla tato bytost. A ještě takové, no, ještě jsem chtěla. A opět platí, chceme něco získat, něco potřebujeme. Chápeme to, víme, jdeme to získat. Pokud nemůžeme hned, naplánovali jsme to na potom. A to je vše. Ale pokud si představujeme, jak držíme tento tablet v rukou, jak si v něm prohlížíme, něco čteme, něco googlujeme, na něco se díváme, tak přátelé, toto už je magie. Hrajeme si s obrázkem, který není. A samozřejmě, ty vkládáš sílu své pozornosti, samozřejmě, ty přitahuješ. Vše je jednoduché. Ještě jsem si všimla, že se změnily sny. I ve snech se začaly dít nějaké takové situace. Buď na strach, nebo zase spojené s... Začaly se zdát sny erotického charakteru. Jak jinak? A ještě byl zřetelný pocit, že zrovna tyto postavy, které přicházejí ke mně ve snu, že jsem ve snu věděla, že je to vědomý člověk. Uvědomělá bytost, tedy nebyl to obraz snu, ale zejména nějaký vědomý objekt. Samozřejmě, mající vědomí a často za tímto objektem stojí někdo, kdo právě řídí tyto stíny, které přicházejí, protože ony jsou pouze zprostředkovatelé. Ještě byl zajímavý moment, že ano, dokonce jsem si všimla, že například v noci zdá se mi sen, kde se mne snaží něco takového vyprovokovat a obraz mi nesedí. To znamená, že i ve snu je to pro mne odporná postava. Příští noc je tam jiný obraz. Tohle teda pokračovalo například týden a měla jsem takový dojem, že víte, jakoby vybírali obrazy, který nakonec zaúčinkuje. Samozřejmě, systém, ten je rozumný. Ano. Jelikož všechno toto vzájemné působení probíhá na informační úrovni prostřednictvím vědomí, přirozeně, že se to vše stává absolutně reálné. A všimněte si, když přichází takové sny a mnozí tyto sny vidí, tedy podobné, tak jsou velmi realistické, jsou velmi emocionální a skutečně existují tyto sny. A skutečně, když člověk vstává ráno a on ne úplně v pořádku, právě jak Lilia vypráví, není úplně zdrav, to znamená, není plnohodnotný odpočinek. Je možné si také všimnout, člověk si jde lehnout, sny jsou různé, trhané, člověk stává a není odpočatý. Tak přátelé, znamená to, že k vám někdo přicházel. To se velmi jednoduše a lehce zjistí. S takovými projevy to bylo takové nejživější. V principu je to zajímavé. Rád bych poslechl naši psychoterapeutku, její komentář. Myslím, že jste se nejednou s tím setkala. Ano, nyní je to velký problém. Spojení zejména s fantazírováním. A nevěnuje se tomu vůbec žádná pozornost.
To se nepočítá jako nějaká patologie ani vůbec jako problém. Takže je to normální. A fantazírování, především takové erotické, sexuální. A potom se vše rozvíjí do nutkavých myšlenek. No, říká se tomu, co Lilia popsala, to, s čím se mnozí střetávají, obsedantně kompulzivní porucha. Neboli neuróza nutkavých stavů. Tam se objevují nutkavé myšlenky, fantazie, ideje a pohnutky, tedy přání to vše realizovat. Když u člověka, dejme tomu, no, jak vysvětlují v psychologii, není možnost realizovat něco, tak o tom začne fantazírovat. A zde u nás vzniká otázka. Člověk má spoustu možností toto realizovat a své sexuální přání realizuje systematicky, skoro každý den. Ale čím častěji to probíhá, tím častěji jsou nutkavé stavy. To také může být přičítáno k neurózám, k určitým stavům, které jsou právě v psychice skryté. Ale mnoho jiného nevysvětlíš, bohužel. A co víc, nyní to vše velmi omládlo. Když dříve, řekněme, u dítěte v 10 letech, mladšího 10 let, nebylo nic takového prakticky pozorováno, nyní se obracejí lidé s dětmi ve věku 7-8 let. A to se začíná dít vůbec bez žádného zřejmého důvodu. Jsou to takové obrázky u dětí. Například jedna holčička vyprávěla její 7,5 roku, že jí ve fantaziích přicházejí takové živé obrazy. Že jí, ne jí, ale druhé dítě svlékají a nutí kleknout. A ona pláče, říká, já se toho nemůžu zbavit, nechci to. A ve stejnou dobu u ní nastává sexuální vzrušení. Jí se to líbí, ona je v hrůze z toho, že se jí to líbí. Stydí se, cítí se provinile, má strach, že má takovou nutkavost. Ale ve stejnou dobu se trápí tímto stavem. A když jsme pak probírali tento moment, kdy to začalo, nějaká dívenka, když byla ještě malinká, kolem 6 let, jí vyprávěla o sexu. Tak potom u ní začaly takové fantazie. Nejdříve to byla fantazie, to bylo neškodné. Není tajemství, ale o tom se také nemluví, že dokonce i takové malé děti onanují. To znamená, sebe uspokojují se v 5, 6, 7 letech. Ale je třeba říkat pravdu, protože v 5, 6 letech to zrovna probíhá prvotní vzestup. Prvotní sexuální vzestup u dětí. A zde začínají různé projevy, které potom, jak říkal pan Freud, diktují celý její život. Ano? Ano. Člověku své podmínky, ale ve skutečnosti, zrovna když dochází k těmto prvotním vzestupům, to jsou nejsilnější výrony energie. A právě tehdy se systém zajímá o děti. A u mnohých se život časem převrací v peklo. Promiňte, mohu ještě doplnit? Prostě jsem pochopila, že jsem vynechala velmi důležitý moment v tomto příběhu. Že poprvé, když ke mně přišla tato bytost, tak předtím jsem se zrovna tímto zabývala. Takže to znamená, že jsem udělala praktiku, ve které byla zapojena energie a jí jakoby byl takový pocit, že jí bylo velké množství a chtělo se jakoby vybít se. A já jsem právě začala se sebe uspokojováním. A pochopila jsem, že se nemůžu zastavit. 1, 2, 3, 4, 5 a asi po 6. se toto právě stalo. Zrovna tento energetický úder. No, není ze mě žádný rybář, ale chytat ryby chodím často. Ze zkušeností těch, co chytají vedle, vím, že čím lépe přikrmuješ, tím více ryb připlouvá. Správně? Stejně tak i u ptáků. Čím více sypeš zrní, tím více ptáků přilétá. Zde je odpověď. Chápu. Sama jsem pozvala, ano? Ovšem, sami zveme. Vždyť nikdo pod nátlakem nepřijde a nezaklepe na tvé dveře, pokud je neotevřeme. Je to skutečně tak. Nikdo nikdy nenarušuje zákon. Pokud k tomu nejsi připravená a nepřeješ si, promiň, žádný démon, žádný ďábel, kdo by co neříkal, on k tobě nepřijde. On přijde pouze tehdy, když jsi zradila Boha. Když ho zradíš, tak samozřejmě otevíráš dveře všelijaké nečisté síle. A zde vše začíná. A u nás, promiňte, mnohem veseleji. Hovoříme pouze o tom, že musíme být dobří, musíme být trpěliví, musíme být lidumili. A kdo je v rodině trpělivý jeden k druhému? Donuceně, ano, soužití. Koexistence v rodině. Jeden druhého trpíme, protože jsme závislí a přizpůsobili se. A co dále?
No, bojíme se o tom mluvit? Bojíme se. Téma takové, že nedej bože. Ano, nikdo o tom nemá mluvit. A ve stejné době v každé rodině někdo někoho požírá. A někdo se musí podřizovat proto, aby se udržel aspoň nějaký viditelný pořádek. Není to tak? Vždyť tak. Dokonce i z pohledu téže psychologie. Je to normální život svobodných lidí? Dobrovolně? Dobrovolný život s partnerem u nás během roku dvou končí. Když nás, promiňte, už omrzé sexuální hry, tak tehdy už to není dobrovolné. A pokud je nějaká aktivita, vzájemná přitažlivost, systém se krmí, má u nás zájem. Ano, vše jde u nás hladce. Každý den se hádáme, ale nakonec dochází ke smíření. A pak se vše sklidňuje. Ale my jsme nuceni spolu existovat v takových podmínkách, které jsme si vytvořili. Ale což pak? Je zde světlo, čistota, dobro, upřímnost, laskavost? Není. Stejně dominuje egoismus, přizpůsobení a vše ostatní. Nemám pravdu, přátelé? Nějak nevidím námitky. A pak vymýšlíme všelijaké různé chytré názvy, jak toto odborně urazit. Co je to za neurózu, která se u nás objevila? A také vedeme statistiku, organizujeme besedy, dáváme léky a ve skutečnosti ničemu nerozumíme a nevíme, co s tímto štěstím dělat. Není to tak? Ano, a je také zajímavé, že holčička měla zřetelný pocit přítomnosti někoho v místnosti. A to hlavně přicházelo zejména v noci, kdy se ona chystala spát. Tajela to 2 roky před rodiči, nikdo o tom nevěděl. Děti to většinou skrývají, i dospělí to skrývají. No promiňte, i dospělí to skrývají. Máte absolutní pravdu. A ještě k tomuto dítěti. U ní nakonec také došlo ke snížení imunity, depresi a ona onemocněla. Nejdříve takzvanou psychastenií označují tak jakousi slabost a únavu. A potom díky obyčejnému viru došlo k dvoustranné pleuropneumonii. Jen tak se podařilo ji dostat z tohoto stavu. A jak je pravidlem, když dochází k takovému těžkému stavu, když se člověk nachází na hranici mezi životem a smrtí? Díky nějaké nemoci. To se často dětem uleví. Ano, tím skončily veškeré fantazie. To není fantazie. Prostě odchází ten, kdo vkládal tyto fantazie. Dítě samotné nefantazíruje. Zkuste fantazírovat, tak si pohrajete. Ano, svým vědomím. Můžete si poskládat v hlavě Rubikovou kostku, citrony oloupat, nebo něco jiného. Ano, je možné si to vše představovat a podobně. Tak jste si to představili. Rubikovou kostku. Oloupali citron. Co pak je to celý den s vámi? Nucuje se vám to? Ne. Tak proč jiné věci se vám nucují a reptají vás? V tom spočívá otázka. To znamená, kde používáš vědomí jako nástroj pro něco potřebné. Něco se naučit. Ještě něco. A časem ho nutíš. Lump. Zapamatuje si to vše. To přece potřebuji. Nechce. A opět u dětí. Ano, také například se učí dítě básničku. 20krát přečetlo, nemůže si zapamatovat. Ale uslyšelo nějakou písničku, nedej bože, s vulgaritami, umí ji nazpaměť. Kdo to pamatuje? Či je to zájem? Ano, můžeme z pozice psychologie, člověk vložil pozornost, ještě něco a zrovna taky emoce, právě na tom všem ono funguje. Vliv zvenčí. A když, promiňte, obyčejná krev se vrhá na kousek masa a pak začíná napadat lidi, to je co? Virus? Jaký je to virus? Když v každé částečce této hmoty je život a ona je rozumná. A shromažďují se jako mravenci a jednají. To znamená, že to, čemu jsme říkali krev, přestává být krví. To je už organismus v organismu, který řídí organismus, který loví, který požírá. Svého majitele nezabíjí, ale nutí ho zabíjet druhé. To znamená jako kolektivní vědomí takové? Naprosto správně. Co pak je to za virus? Co pak je to virus? Ne, není to virus. Když, promiňte, se mění erytrocity, vše se mění, absolutně vše se mění. To se již nemůže nazvat krví. Možná tak jen barvou se podobá. Ale hned se může stát obyčejnou lidskou krví. V tom je paradox. Díváš se pod mikroskopem, nic nevidíš. Obyčejná krev, lidská krev. Okamžik. Podmínky se bleskově mění. No podle mě je to absolutní. No řekněme tak, hůř než realita. Vliv zvnějšku. Já například znám lidi slavné vědce, jsou to mý přátelé. A mnozí nám pomáhají, provádějí různé experimenty. Dělají to však natolik tajně, chápete, aby se, nedej bože, nějaký kolega v práci nedozvěděl,
že je s námi v kontaktu a provádí takovéto podobné experimenty. Vždyť, kam ho hned zařadí? Není to fakt? Bojovat samostatně je samozřejmě povinen každý člověk. To je nezbytné. Je nutné se stávat, řekněme, čistější uvnitř, laskavější a podobně. Ale v kolektivu je to mnohem lepší. Chtěl bych rozebrat ještě jedno téma. Pusto. Chvíli se podíváme na film. Proč jsme to ukázali? Souhlasíte, že my všichni máme uložené šablony. Když dochází k nějakým podivným projevům, jak jsme právě probírali, s těmi bytostmi, nehustými, mohou nám pomoci pouze dvě možnosti. Buď exorcisté, anebo psychiatři. Ovšem praxe ukazuje zcela něco jiného, že ani jedni a ani druzí to nezvládají. Exorcismus je vůbec zajímavá věc. Všichni právě odkazují na vyhánění démonů Ježíšem Kristem z posedlých lidí, přesněji běsů do prasat. Ale promiňte, co je dovoleno Jupiterovi, není dovoleno volovi. A proč si někteří lidé nasazují čepici jiné velikosti, berou na sebe to, co nemohou zvládnout? To je samozřejmě zajímavá otázka. Ale nicméně dnešnímu dni a také v minulosti exorcismus ve své většině byl prostě biznis, show a posílení vlastní moci. Dobře víme, že existuje mnoho lidí s nezdravou psychikou, řekněme, kteří předstírají nemoc či posedlost. A titíž posedlí léta chodí vyhánět démony k různým kněžím. Je to výhodné, jak pro kněze, tak i pro lidi. Show. A je to skvělé i pro ty, ze kterých je vyhánějí. Ale ve skutečnosti, když dochází k takovýmto jevům, no představte si, kdyby člověk, tady Lilia, nám teď vyprávila svou zkušenost a obrátila se na psychiatry. Co byste dělala? Jednoduchá otázka. V takovémto případě? No, v klasické variantě psychiatrie. V klasické, samozřejmě. Předepsali bychom nějaké preparáty, protože při takové obsedantní kompulzivní poruše trankvilizátory neúčinkují. Musí se nasadit neuroleptika, antidepresiva. A co ukazuje praxe? No, nakonec, dokud by člověk užíval tyto preparáty, byl by klidný, takový... Jako dřevo. Ano, jako dřevo, ale potom by se vše samozřejmě vrátilo. No a udělali by z posedlého, promiňte... Neplnohodnotného. Neplnohodnotného, ano. Z neplnohodnotného zas neplnohodnotného. No je škoda, že mezi námi není žádný kněz. Také bychom se jej zeptali. A co byste dělali vy, tedy jako exorcisté? No, četli by modlitby a Božím slovem vyháněli démona. No, toho je také hodně, samozřejmě, tedy pokusů o to. Ale smysl tkví v tom, že v pravoslaví je exorcismus zakázán. Proč? Protože v textu se otevřeně mluví o tom, že je to show a ta nefunguje. A ani nemůže fungovat. A to, co nám ukazují v televizi, to je naděje na to, že pokud se ti to stalo, můžeš tam zajít. A mnozí opravdu jdou, léta žijí v klášterech a podobně. No řekněme to takto. Dělají z toho určitý biznis a takové efektní divadelní představení pro lidi, pro masy. A ve skutečnosti se člověk trápil a bude se trápit dál. Nikdo za člověka tento problém nemůže vyřešit. To je jeho volba, jak už jsem řekl. Sám si bránu otevřel, sám si ji zavírej. A když ne, žij takto, pokud se ti to líbí. Exorcismus. Tady je zajímavé vyjádření. Ano. Chtěl jsem k tématu exorcismu. Čítal jsem v různých slovnících. Nejzajímavější definice je uvedena v psychologickém slovníku autora Kondakova. Přičemž on převzal tuto definici z překladu německé knihy z roku 1836. Takže co je to exorcismus? Vyhánění duchu je založen na tom, že vyhánějící zlé duchy zapříčinuje muka nemocnému, ale přitom musí být splněny určité podmínky. Za prvé, exorcista musí naprosto věřit ve skutečnost zlého ducha. Za druhé, duch, pomocník exorcisty, jehož jménem se vykonává celé dějství, musí zaujímat místo v demonické hierarchii vyšší než zlý duch. Za třetí, před vyháněním duchu se musí exorcista delší dobu modlit a postit se.
Je důležité, aby všechno, co dělá při provádění exorcismu, bylo namířeno nikoli proti nemocnému, který se naopak utvrzoval ve svém odhodlání zbavit se nemoci, ale proti duchu, trápícího nemocného. Formou uzdravení posedlého bylo mechanické působení na tělo nemocného. Velmi hlasitý hluk, nesnesitelný zápach, pouštění žilou, bití a podobně. Proto, aby tělesná muka donutila zlého ducha opustit tělo. Často se praktikovalo poskytnout zlému duchu nový objekt, především zvíře, aby se v něm usídlil. Jednoduše řečeno, o čem mluvili? Proto, aby exorcista mohl vyhánět zlého ducha, který se v někom usadil, musí ovládnout silnějšího ducha, nebo by měl být tento duch na jeho straně. Nebo jednoduše, exorcista uzavírá jakousi smlouvu. Může se domluvit třeba pomocí nadřízeného, aby propustil podřízeného, tedy vyhnal z těla, ale v žádném případě to nedokáže provést sám. No to je to, co oni říkají. Ovšem, ve skutečnosti, jak je možné přemístit bytost, která se krmí vaší pozorností, do někoho jiného? Aby bylo možné osvobodit člověka od démona, musí člověk sám zvolit jinou pozici. Pak, když jdeš k slunci, žádné stíny neexistují. Dokud míříš do houštin lesa, obklopují tě stíny. Už jsem o tom vyprávěl, ale budu to opakovat, protože to dává velmi dobrou, plnohodnotnou odpověď na všechny tyto inkuby, běsy, démony, až zastávají jakékoliv hodnosti. Je to vše hierarchie vymyšlená lidmi. Ano, jsou i velmi silní. Ano, existují. Existují i lidé zabývající se magií, kteří jsou schopni působit na jiné lidi. Je to tak, je to fyzika, je to normální, banální, nic na tom není. Avšak opět platí, je možné působit na toho, kdo je otevřený tomuto vlivu. Je-li tvá pozornost vkládána pouze do duchovní cesty, tvá touha je pouze po slunci, o jakých stínech můžeme mluvit? Správně, přátelé, správně. Ale na druhé straně je toto téma velmi propagované a jeho smysl tkví právě v tom, že pro někoho je to velmi výhodné. Bereke před 600 lety uvedl, že nejvíce nevěřících je mezi služebníky církve. Měl na mysli všechny služebníky církve. Tady u Andreje je velmi zajímavá statistika. Nyní nám ji poví. Tato statistika je však absolutně nereálná. Hned vysvětlím proč. Ano, takže v roce 2014 byl v Anglii proveden průzkum mezi kněžími. Pro průzkum bylo dotazováno 1500 kněží z Anglie, Walesu a Skotska. A ukázalo se, že 2% anglikánských kněží nevěří v existenci Boha vůbec. Tedy podle jejich názoru se idea Boha zrodila v lidské mysli. Bůh není nic jiného než lidská mentální konstrukce. 16% anglikánských kněží pochybují o existenci Boha. Přitom mezi staršími kněžími je procento pochybujících větší. 90% to je 90% kleriků. Mezi nově příchozími je to asi 72%. To jsou ti odvážní, kteří to dokázali říct. Proč? Protože sama podstata a samotná organizace zavazuje lidi provádět a říkat to, co musí vykonávat a říkat, tedy obřadnost. Hezké řeči a podobně. Jednají ovšem zcela jinak. Vyprávějí věřícím těm, kteří se touží připojit k Bohu. Říkají sice správné věci, avšak opakuje se historie se zákonníky a farizeji. Sami se chovají jinak, což u lidí vyvolává pochybnosti a podobně. A tento řetězec pokračuje. Ale i přesto hrajeme tuto hru. Není možné nikam přijít, pomodlit se a něco dostat. Proč? Protože, aby neuvěřil, ale poznal, musí člověk především tvrdě pracovat. Ve skutečnosti musí nejprve překonat veškeré vnitřní pochybnosti. A pochybnosti mají všichni. Není tajemstvím, že dokonce svatá Terezie
Do posledního dne pochybovala, zda existoval Ježíš. Jednoduchá otázka, byla kanonizovaná. Lidé se k ním modlí, ona však Boha nevěřil. V tom je smysl. Kdo z vás skutečně věří, ví, že Bůh existuje? No někteří mlčí, ostatních se ptám. Dokud nepoznáš, že to existuje, nepřijmeš to. A abys to poznal, musíš tím žít. Třeba teď sedíme ve stínu. Už je večer, není slunce. Pro naše vědomí teoreticky slunce je. My to víme, ale my ho nevidíme. Stejně taky Bůh. Ano, někde je, my to víme, avšak nevidíme ho. Dokud toto nepocítíme, dokud tím to nezačneme žít, nepochopíme to. Budeme pochybovat. Ovšem, samotná struktura v podstatě každého náboženství je postavena zejména takovým způsobem, aby dávala možnost samotné struktuře žít. No samozřejmě v popředí všech jsou brahmáni. Anečko, řekni nám prosím zajímavost o brahmánech, tedy to, co lidé přehlížejí. Prostě zahájili projekt Jediné zrno a lidé z celého světa se velmi živě zapojili, za což jim patří velké poděkování a začali posílat velmi mnoho zajímavého. A tady je odpověď na všechny otázky, řekl bych, kvintesence lidských přání, právě ozvučněna brahmány. Prosím, Anečko. Přesně tak, skutečně, když jsme začali zkoumat toto téma, staré texty, zejména číst Mahábharátu, velmi nás udivila především 18. kniha, poslední v Mahábharátě, kde je popsáno, jak je nutné, jaké pocty by se měly vzdávat žreci, který ti jen přečte Mahábharátu. Tedy chtěla bych prostě citovat. Po tom, co si vyslechl vyprávění Mahábharáty, člověk, král, musel podle možnosti odměnit brahmána velkými dary. Různými drahokamy, kravami, měděnými nádobami na mléko, dívkami ozdobenými šperky, zběhlými ve všech uměních lásky, různými vozy, nádhernými paláci, zeměmi, oděvy a zlatem, jezdeckými zvířaty, koňmi a slony v období říje. Vše to nejlepší, co je v domě. Všechno velké bohatství musí být odevzdáno dvakrát narozeným. To je další označení pro brahmána. Měl by se dokonce sám odevzdat do otroctví a také své ženy a děti. Tu už překročili veškeré hranice. To je kvintesence všech žreců. Nejenže odevzdej všechno, ale ještě pošli svou rodinu do otroctví a sám jdi do otroctví. To je to, o čem ve skutečnosti sní lidské vědomí. Nejsem v žádném případě proti náboženství. Jsem pro náboženství. Náboženství je zapotřebí a dělá hodně dobrého. Přinejmenší nějaký, no řekněme, morální etický rámec pro lidi. Přece jen je to důležité. Ale to, že se neplní to hlavní, jednoduše jen proto, že existuje nevíra v Boha a neznalost Boha, to je pravda. S tím nic nenaděláš. A to, co řídí lidi, ty, kteří stojí, řekněme, na druhé straně, právě oni jsou ovládáni těmito běžnými, banálními lidskými přáními, tak, jak jim to diktuje vědomí. Chtěla jsem ještě přečíst další úryvek, že rituály přinášení oběti, oni opravdu, jejich struktura byla vybudována tak, aby bylo zapojeno co nejvíce žreců bráhmánu. Tedy jednoduše řečeno, každý krok v rituálu vyžaduje samostatného bráhmána. Jen jsem chtěla přečíst, když žreci jsou například potřební při přinášení obětí, máme tu hotar, hlavní žrec, parašestar, první pomocník hlavního žrece, neštar, žrec přivádějící ženu dárce k místu přinášení obětí, zvláště žrec, který se zabývá čistou šťávy soma, zvláště žrec, který zapaluje oheň Agnit, zvlášť králův domácí žrec Prošta. Ukazuje se, že to vše udělali takovým způsobem, aby během oběti za každý malinký detail byl zodpovědný určitý člověk. A proto v budoucnu je tam už pro něj jakoby místo. A ještě jsem chtěla poukázat na to, nakolik tyto znalosti sami sebe vylučují. Jinými slovy, právě jsme popsali, co je nutné přinést brahmánu jako oběť, ale ve skutečnosti ještě o několik knih dříve v téže Bhagavá Gítě, která je částí Mahabharáty, bylo napsáno, jaký musí být brahmán, měl by být klidný srdcem, musí být schopen sebeovládání a být v askezi. Ale potom hned vzniká otázka. A ve kterém náboženství to nemáme? Všude se říká, že žrec musí upřímně sloužit Bohu a podobně, ano. To znamená, že pokud toužíš po obohacení, Bohu nepřijdeš. Ale nikde není řečeno, že žrec musí jít a vydělat si na kousek chleba. Řetízek na krk, ano. Pokud chce, no vydělal, nasadil si a chodí. Nic na tom není. Vydělal svým rozumem, svýma rukama. A Bohu slouží po celou dobu. Ovšem, ve volném čase chodí a vydělává si na chléb. A nejzajímavější je, že brahmáni proklínali Bohy, jaká může být řeč o duchovnosti. Právě. A to je vůbec vrchol.
Když Brahman, jehož se lidé báli, protože on může proklít Boha, nějakého Indru, a Indra potom na tebe sešle nějaké hrozné prokletí, proto aby se náhodou Indra na tebe neurazil, musíš nejprve usmířit Brahmana, aby ten náhodou neproklel Indru. Správně, když se modlíš k nějakému bohu, musíš se modlit s povolením Brahmana. Musíš uspokojit Brahmana, pak ti to dovolí. No, to je. Zkrátka si myslím, že to výstižně vše ukazuje. Ti, kteří toto náboženství vyznávali, se právě opírali o něco jiného. Vždyť ti stejní Brahmáni jim vyprávili úplně jiné věci. To, co teď Anička říkala, že Brahman musí být čistý. Asketa. Především asketa a vše ostatní ano. Ovšem žena, děti a i ty sám, jděte do otroctví, že odevzdej a služte jim. No a kde je askeze? A vyvstává otázka, na co to je vše brahmánu, člověku, který slouží Bohu, když jeho cíl je opravdu... A u mě jednodušeji, mě celkově zajímá. Tedy člověk přináší Bohu oběť. Co můžeš Bohu obětovat? No, vytáhl si penízek, odevzdal. Šel a koupil nějakou krávu a odevzdal. Je to jemu potřebné? V čem je smysl toho všeho? Ve skutečnosti je to tak, v vědeckých pracích se o tom mluví. Správně. A když ti Brahman něco přečetl z posvátného písma, znamená to, že už jsi spasen? Pokud jsi všechno odevzdal, budeš spasen. Je to tak? Ano. Ano, přesně tak. Nebudeš. V tom je to neštěstí. Pokud nebudeš tvrdě pracovat, pokud nebudeš pracovat na sobě, pokud nebudeš pozorovat své vědomí, pokud nepřijmeš Boha tady, tak On tě nepřijme tam. A v tom je pravda. A ať to nazývají jakkoliv a jakkoliv překrucují, je to pravda. Je pro všechny jedna. Od nepaměti byla, bude a zůstane. Ať lidé vypráví cokoliv, ať dokazují cokoliv. To je pravda. Proto, aby člověk byl schopen pocítit Boží lásku, musí se sám zpočátku naučit milovat. Pokud nebude tuto lásku dávat, tak ji nedostane. V tom je smysl. A změnit toto nikdo nedokázal a nedokáže. Možná má někdo otázky, neboť dnes jsme měli téma takové neveselé. Můžu? Ano. Právě v kontextu, často lidé, když se snaží vypořádat s nějakou takovou posedlostí, buď je to strach, anebo něco, jedno co, nutkavé myšlenky a dělají duchovní praktiku, anebo praktikují modlitební, nějaké modlitevní stavy. A jak sami vysvětlují, dostávají se do uzavřeného kruhu. Tedy oni dělají praktiky, začínají více vlastně takové zasílení těchto hra představivosti, přicházejí myšlenky až k věmům, fyzickým pocitům. Tak tedy, aby se z toho stavu dostali, chápou, že se musí stát silnější duchem. Silnější jako osobnost, zralější. Ale vědomí je ovládá. Proč? Protože vědomí vždy usiluje o fyzické projevy. Mnoho jsme prováděli různých experimentů a podobně. Nemusíme chodit daleko, dokonce i s toutéž pyramidou. Když posílají odpovědi ohledně experimentu pyramida, může-li pozitivně působit či nikoliv. Nic nadpřirozeného se nestalo. Tedy vědomí lidí je naladěno na to, aby uvidělo pozemskýma očima a pocítilo fyzicky. Takže co ti přináší zabývání se duchovními praktikami? Co jsi dostal? Dům, auto, řekni, co ti to dalo? Zdraví se ti vylepšilo nebo něco jiného? Všechno materiální. A pokud si nic materiálního nezískal, to znamená, že to vše je hloupost. Ty musíš zažívat, musíš se stát více zdravý, zbavit se nevyléčitelných nemocí, pak se zachránil. Přátelé, mám jednoduchou otázku. Ano, člověk onemocněl. Ano, vážná nemoc, která vede ke smrtelnému výsledku. Člověk se modlí o záchranu zdraví a zdraví se mu vrací. On se zachránil? Nebo reálně sám sebe zabil? Tady je jednoduchá otázka. Vždyť o co prosil Boha? Vždyť o co prosil Boha? Namísto věčného života a duchovní spásy poprosil o materiální. Bůh to uslyší? Jednoduchá otázka. No jak tedy? Ještě vysvětlit, abyste pochopili, že vědomí to není přítel. A když člověk vykonává duchovní praktiku nebo modlitební, bez ohledu na to, k jakému náboženství patří, on vykonává určitý rituál. A pokud ho vykonávají vědomí a přitom se zaobírá nějakými malichernostmi, není v něm vnitřní duchovní láska. Nemá tento pocit. Toto jednotu s Božím světem. Pak toto všechno, přátelé, no.
Hledám slovo, abych to nazval kulturně. Zkrátka, zbytečně ztracený čas sebeklam. To je naděje na to, co se nestane. Ale člověk přestal pochybovat a nespoléhal na to, že když ho budou vyprovázet na poslední cestě, musí učinit pokání, provést nějaký rituál a jemu to pomůže přijít do světa mrtvých nebo něco podobného. Je třeba přecházet do světa živých a ne mrtvých. My už jsme v tomto světě. Nám ze světa mrtvých není třeba odcházet. Ve skutečnosti je to ale jiné téma. A proto, aby člověk získal život, musí ho získat tady a teď. A každý má tuto šanci. Každý je toho schopen. Jediná věc, není třeba od někoho něco chtít. Člověk musí sám pracovat a být upřímným, být čestným vůči sobě samému. Kdo z vás neklame sám sebe, přátelé? No, neustále, že? Při provádění duchovních praktik a vědomí tomu napomáhá. Hned jakmile člověk něčeho dosáhne, začíná ho klovat, kdy začíná dosahovat pocitového vnímání, kdy skutečně se dotýká toho, o čem vědomí neví. A vědomí nezná duchovní svět. A ani ho nemůže poznat. Je to jen vědomí, ale ono se hned staví na zadní, vzepře se a začíná kritizovat a vyprávět. Nikdy se ti nic nepodaří, ty, on či ona, si to nezasloužíš. To vše je hloupost. Začíná člověka utlačovat. Proč? Protože je to pro něj výhodné. Vždyť sebemrskačství, sebeobviňování, to jsou právě ty háčky, jimiž ono tuto mršinu zatáhne, zahákne a táhne ke hrobu. No, není to tak? Je to tak. Už jsem stokrát říkal o tom, že pro vědomí, stav subosobnosti, anebo to, co v náboženství nazýváme peklo, je víc přijatelné, než člověk, který se duchovně spasil. Když se člověk duchovně spasí, odchází z tohoto smrtelného světa a přechází do jiného stavu, tak nejenom se rozpadá materie, ale přestává existovat i vědomí jako část materiálního světa. A jelikož vědomí identifikuje sebe jako já, je to pro něj zhoubné, pro něj je to smrt. A naše emoce a vše ostatní nejsou nic než práce našeho vědomí. Není to tak? Je to tak. Proto jsou odsud i emoce, vzestupy, neustálý spotřebitelský stav člověku, jako osobnosti jdoucí od samotného vědomí, které utlačuje, odvádí na něco jiného. Kdo z vás, kteří na sobě pracujete, anebo věřících, nezávisle na tom, v jakém náboženství toto nezažíval, když přichází čas namázu či modlitby, anebo čas pro vykonávání duchovní praktiky, vědomí začíná vyprávět. Ne, nedělej to. Odvádí. Uděláš potom. Anebo odvrací. Člověk jde kolem chrámu, věřící člověk, křižuje se u chrámu, ale nevejde. Má spoustu času, on neví, co s ním, ale vědomí ho odvrací a říká, vždyť tam půjdeš v neděli, postaví se před sousedy a ukáže svou duchovnost. V tom je ten smysl. Ukázat duchovnost, ale ne být duchovním. A to je pravda. S tím nic nenaděláš. Opět. Co se týká rituálu, neřekl bych, že rituály, to je špatně. Plněním rituálu trávili čas. Vždyť, co je to duchovní praktika? Je to jednota člověka s Bohem. Kolik by se nás nesešlo, stejně jsme sami před Bohem. Komunikujeme s ním na pocitové úrovni, na té, která je neviditelná. A když přichází lidé a kněz, ten musí. No, bude sedět a mlčet. No, a řeknou lidé, proč jsme přišli? Kdysi, když se začaly znalosti zaměňovat na veškerá náboženství, dějství a byly zaváděny rituály, byla zavedena tato podívaná proto, aby to člověk zažil. Z jedné strany to ospravedlňovali tím, že právě když je tu pompéznost, show, to vše člověka uchvacuje. Jeho vědomí je jakoby uchváceno úplně jinými obrázky a je tu možnost pro ducha, dotknout se ducha, řekněme takto. Ve skutečnosti toto však právě rozptyluje, odvádí pozornost a zapojuje do něčeho jiného. Proto existují náboženství, ve kterých je velká spousta rituálů, velmi pestrých. Jsou také velmi skromná náboženství, která jsou spíše zaměřena na vnitřní. Vezměme si islám. Vždyť nic z toho tam není. Lidé přišli a modlí se. Jsou sami s Bohem. No, čtou se také určité modlitby a vše ostatní. Ale stejně všude je přítomný určitý rituál, určitá dogmata, určité podřízení někomu. Třeba nelze podrobovat kritice slova to, co řekl duchovní učitel. To znamená, že on je lepší a zná více. A podobně. Z jedné strany, když člověk začíná svou cestu a vědomí mu překáží, samozřejmě, že zkušenost a praxe mají obrovský význam, ale nemůže být takové pojetí jako bezpodmínečné podřízení. Člověk sám vybírá, kým má být a jak bude existovat.
Jestliže se začít podřizovat, no, vezmeme Andreje. Všichni víme, je to překrásný člověk. Nyní se mu budeme všichni podřizovat, přátelé. Za rok z něj bude drak. Věřte mi. Už i tak. Už i tak blbne, ano. I tak někdy blbne, ano. A za rok to bude tyran. To bude. Už jsme se tím v naší organizaci prošli. Víme to. Pokud začínají člověka vychvalovat, vyzdvihovat, tak se stává právě tím, kým jsou ti, kteří se schovávají ve stínu. Proč? Když se snažíme přeložit odpovědnost za sebe na někoho jiného, děláme z něj monstrum. Není třeba vytvářet monstra. Je třeba se odpovědně chovat k sobě samému. Další otázky? Já mám otázku, možná ne úplně na toto téma. Před nějakou dobou jsem dostal jako dar, řekněme tak, určitý stupeň svobody a nějaká pochopení. A po nějaké další době cítím, že toto spojení se ztratilo a dokonce více. Zdá se, že se má pozice jako osobnosti stala ještě slabší než předtím. A podívej, v čem je smysl? Neustále sebehodnocení. Od koho? Teď jsem právě hovořil, jak nás vědomí kritizuje a schazuje. Pokud jsi získal něco spojené s duchovním světem, nějaké pochopení, lásku, to štěstí, tu nekonečnost, jak to můžeš ztratit, chápeš? Ztratit můžeš, no nevím, například pero, něco podobného. Ale Boha ztratit, pokud jsi ho získal, není možné. Vědomí ho nikdy nebude moci získat. Kdo to však vše v tobě hodnotí? Pro koho je to výhodné ti namluvit, že jsi jako osobnost bezvýznamná bytost, která neustále ztrácí, je závislá a podobně. Pro toho, kdo s tebou manipuluje. Je to tak? No řekni, osobnost by tě poslala na ledovec. No pro ty, kteří to nevědí, to není směšné. Na vulkán. Na vulkány. Ano, a co na vulkány? Na vybuchující vulkán? Otázku právě pokládá ten, kdo má rád ledovce a vybuchující sopky. No řekněme tak, u každého je nějaký koníček správně. No, myslím si, že jsem odpověděl na tu otázku. Ne, nic špatného v cestování není, naopak, je to zajímavé, dobré. Navíc, ty přinášíš lidem to, kam by se sami dobrovolně nevydali. Tvé videonahrávky, fotografie jsou překrásné, dávají nám pochopení, co by se nemělo dělat. Přesněji, kam by se nemělo chodit, žertuji. Otázky, přátelé? Praktiky pyramída jsem několikrát pozoroval to, že keď jsem byl v zlom stave, něco jako by za mě vyšlo, něco jako tieň. Na začátku vědomí hovorilo, že je to klamstvo. Pochopil jsem to. Toto je právě to, čeho jsme začínali rozhovor. Když lidé přichází do styku s duchovními praktikami, začínají si kolem sebe všímat velmi mnoho různých projevů, jevů a podobně. Vědomí se staví na zadní, nevnímá to. Ale jak nevnímá, když ty věříš, že se to hýbe, chápeš? Když ty cítíš, že to bylo v tobě a odešlo. Tak co? Jít k psychiatrovi nebo ke knězi na exorcismus? No, když už to vešlo, proč bys k němu šel? Můžeš ušetřit. No, na psychiatrovi také můžeš ušetřit, pokud to odešlo, už není potřeba. Ale i když to vešlo, tady už by ses měl zamyslet, co je lepší. Buď jít za nimi, nebo se s tím tahat sám. To je normální. To je přirozený proces. Svět je o mnoho složitější, než se nám zdá, proto by ses měl studovat a studovat pečlivě. A nejenom svět, začínat je třeba u sebe samého. To je normální. Ještě otázky, přátelé. Nedávno jsem mal sen a v spánku jsem pocítil, jako by zazadu taký tlak. A dokázal jsem tento proces pozorovat. Asocioval jsem to s činností zadnej bytosti. Nie je mi jasné, teda, rozprávali jste tu o tlaku, že zozadu. Áno, zo zátilku. Niečo práve také som vycítil. Ako pochopiť, čo to bolo? Není jedno, co se ti zdá? Mně se nejvíce líbí otázky. Včera se mi zdálo toto. Řekněte mi co. Promiň, ale já nežertuji. Říkám to zcela vážně. Sen to je. Je v něm příliš mnoho funkcí. Ve skutečnosti, v okamžik probuzení, práce, zapojení vědomí, všelijaké úryvky, běží spleť všeho. Ne vždy něco znamená, chápeš? A když se lidé pokoušejí analyzovat sny, na níž během spánku nedostali odpovědi, tak no jaksi, je to zbytečná ztráta.
ztráta času a energie. To znamená, není třeba vkládat pozornost do toho, co je prázdné, řeknu to jednodušeji. Proč? Protože bývají sny, které jsou absolutně reálné. Jsou reálné, živé, nevznikají otázky, proč se to děje. Vždyť podívejte, všichni jsme viděli sny. Čert ví, co se děje, ale ty přesně víš a chápeš, k čemu to vše je. To je normální sen, tedy můžeš samozřejmě v okamžik zapojení osobnosti a vědomí právě tento proces, to je když se začínáme probouzet, probouzení, jak tomu říkají, tak samozřejmě v tyto okamžiky můžeš proběhnout spousta snů. Ale my vždy chápeme a známe během spánku odpověď. Ty také znáš odpověď, proč došlo k nějakému tlaku někdy v době probuzení či spánku. Ale když se probouzíš a nadále ho analyzuješ, no znamená to, že vědomí to tak chtělo. Tady je další rozdíl. Vědomí se vždy snaží, dokonce i duchovní praktiku člověk něco procítil, něco pochopil a ono se snaží zanalyzovat a dát tomu logické vysvětlení. Ale když člověk vykonává praktiku, tak všechno chápe. A nebo modlitební stavy, kdy nastane. Kdy skutečně, jak říkají, sestupuje Duch Svatý. Znamená to, že člověk má celostní chápání. A pak, když vyjde do normálního, tak říkajíc, přirozeného stavu, smrtelného člověka, vědomí to samozřejmě začíná vše podrobovat své analýze. Přestavovat to po svém, aby přesvědčilo osobnost, že to vše byla hloupost. A zde vzniká spousta různých pochybností, bylo či nebylo. A právě zde uskutečňuje volba osobnosti, poslouchat vědomí, které popírá vše duchovní. Nebo žít duchovním, proto ono je. Vše je jednoduché. Ještě otázky, přátelé? Promiňte, mám otázku ohledně práce ve skupině, pokud můžu položit takovou otázku. Je kolektiv skupiny, který pracuje v každodenním režimu, snaží se to dělat seriózně. Jsou nějaká doporučení ohledně toho, nebo stačí sledovat intuici? Jsou. Zapamatujte si jednu věc. Skupina, to jsi ty. Čím se svědomitěji chováš k sobě, tím lepší bude skupina. Zvlášť pokud mají všichni ve skupině tento postoj. To znamená, že duchovní cesta není hra. To nejsou srandičky, to je život. A když tomu přistupuješ vážně a také k sobě samému, pak i ve skupině bude pořádek. Pokud někdo nechce následovat duchovní cestu, ale rád se nachází ve skupině, a to se často stává, protože se vědomí vždy míchá do všeho svatého, řekněme takto, čerti rádi lezou do božích záležitostí a chtějí řídit tento proces. No nic se neděje, ten sám odejde, pokud se nezmění k lepšímu. To je normální. Zapamatujte si však jednu věc. Ve skupinách není třeba nikoho odsuzovat a podobně. Pomáhat ano. Odsuzovat by se nemělo. Člověk musí především sám sebe brát vážně a kolektiv je mu nápomocný, ale ne více. A když on přebírá zodpovědnost za celý kolektiv, stará se a pozoruje, komu se daří dobře a komu ne. Tak, no, je to zvědomí, přátelé. Tady není žádná duchovnost. Je zde hodnocení, s kým je mi příjemně a s kým není. Kdo mě poslouchá, kdo se mi podřizuje a kdo ne. Já to tlumočím tak do detailu. Proto není třeba hledat podřizující se, či se někomu podřizovat. Skupina je skupina. Na duchovní cestě samozřejmě s kolektivem je veselý. A vůbec, každá cesta je s kolektivem veselější. Správně, Volodio? Dokonce je cestování, když jdete někam, samotný se nudí, s někým je to zábavnější. Môžem sa podeliť so skúsenosťou z doby dospievania týkajúcej sa témy na mesačnosti? A zatiaľ tomu nie tak úplne rozumiem. Presnejšie tuším. Co je to na mesačnosť, ano? A poďte, zeptáme sa psychiatra. No, ja viem, co je na mesačnosť. No ne, tak. Klasická varianta. Klasická varianta. Klasická varianta, to je změněný stav vědomí, kde v určité fázi spánku člověka dochází, no řekněme takto, on na... Řízená pohybová aktivita, ano, bez uvědomění procesu. Ano, a může dokonce něco mluvit. Samozřejmě. Někam jít, ale neuvědomuje si to a často po probuzení si to nepamatuje. Záměna osobnosti, tedy vědomí je aktivní a osobnost ne. To je vše, jednoduše je řečeno. Dokonce může mluvit cizími jazyky, mimochodem. Zajímavý moment. A jaký je rozdíl? Vždyť ve skutečnosti je jeden jazyk. Další otázky, přátelé? Ohledně toho, co říkali o inkubech, nedávno jsem měla také takovou zkušenost.
V lucidním snění se mi něco podobného stalo a byl to pocit, že není nikdo, kdo by mi mohl pomoct. Jakmile jsem se vrátila, hned jsem si to nezapsala. Opravdu není to zrovna hezký pocit. Je někdo, kdo pomáhá na té straně? Vodič, průvodce, který pomáhá vrátit se k duši? No, vodiče jsou v elektrotechnice. Žert, pochopil jsem tu otázku a podívej, ty opět opakuješ to, na co jsem odpovídal. To znamená, už jsme o tom hovořili, o všech těchto jevech. Já mám otázku k tobě. A co je to, jak jsi říkala, lucidní snění? Co to je? No, zabývala se s lucidním sněním a k tobě přišel inkubus. No ano. A co je to lucidní snění? Co jsi dělala? Řekni podrobněji. No, lidi to zajímá. Někdy se stane, že během, zejména ráno, asi spíš k ránu, anebo když jsem se vzbudila a znovu usnula, v pozdních ranních hodinách mám takový... Dochází k tomu, že já si uvědomuji, že s ním, tedy já můžu... Ty se pokoušíš řídit sen. No, pokouším se, ano, ano. A v tu chvíli přišlo to, co začalo řídit tebe. Ano. No, a opět platí. Kdo se pokouší řídit sen? A k čemu jsou tyto hry? Lidé se často ptají. Tedy sen, ztrácíme spoustu času. Přátelé, vy musíte odpočívat. A osobnost si musí odpočinout od vědomí. Řídit sen, no promiňte, to znamená být neustále ve spojení. K čemu dospějeme? Dospějeme k něčemu dobrému? Ne, samozřejmě nedospějeme. Ale když člověk pevně stojí na duchovní pozici, tak dokonce během spánku, ať k němu přijde kdokoliv, no, on jasně všechno chápe. Vždyť je to tak? No, poslal ho. Nemám na tebe čas. Ano, nemám na tebe čas. Běž k prasetům a to je vše. To znamená, že i přesto zůstává 100% kontrola. Pokud se osobnost nachází právě v duchovním spojení se světem duchovním, a toto všechno jsou hry vědomí, sluníčko. No, není to tak? Tak. Vždyť tak. Tedy ty, opět platí. Hrála jsi s ovládáním snů proto, aby získala nějaké magické schopnosti, správně? Tak. A vždyť jsi je získala, těžce. Ve snu prozatím. No samozřejmě, ale vždyť přišlo. Přišlo. Co jsi přivolávala, to i přišlo. A potom, no jak tak? Rozhořčovat se, že jsi dostal? No, další otázka. Samozřejmě to byl žert. Je to vše nepříjemné, ale my všichni si hrajeme s tím, o čem nic nevíme. Avšak, když získáváme to, co jsme chtěli, ne vždycky to potěší. Protože nevíme, co s tím štěstím pak dělat, chápete? Chtěl jsem rukavice, ale dostal jsem slona. Chtěl jsem rukavice, palčáky se sluňaty. Je potřeba přesně formulovat svá přání. Systém, ten nechápe žerty. V čem je smysl? Jestli pak jsou ti, kteří pomáhají lidem na neviditelné straně? Odpovím takto. Chtěl bych, aby jich bylo hodně. Snažíme se, aby to tak bylo. Ale daří se tak, jak se daří. Proč? Tuto jednoduchou otázku pokládám tady každému. Protože vy odporujete a nechcete. Protože víc posloucháte vědomí. Protože máte jiné hodnoty, nebo nemám pravdu? V tom je ten smysl. Ale čím více by bylo těch, kteří by pomáhali jiným, tím menšímu počtu by byla potřebná vaše pomoc. No tak nějak. Ještě otázky, přátelé? Igore Michajloviči, mám otázku k doplnění k mé předchozí otázce. Evidentně zazní jako žert, ale ve skutečnosti je seriózní. Jak udělat tak, abych ukazoval, nikoliv jak není třeba, ale naopak, jak je třeba? No, prostě je třeba, aby bylo jak třeba. Jednodušší to ani být nemůže. Nevím proč, ale nemohu to pochopit už. Protože se snažíš pochopit svým vědomím. Protože vždycky dáváš přednost čemu? Vědomí. Ty ho posloucháš. Ale promiň, nejsi prázdná nádoba, ty cítíš. Proč se snažíš procítit vědomí? Nedaří se ti to. A ani nepodaří. Jak může člověk vědomím procítit to, co vnímá jako osobnost? Nijak, nereálně. Vědomí to však moc chce. Ono se velmi snaží, manipuluje a dělá vše, aby vnutilo. Pokud ono nevnímá, znamená to, že to není, chápeš? A tak je to u nás všude, ve vědě i v ostatním. Když vědomí nevnímá, znamená to, že to neexistuje. Tedy pokud nemůžeme objektivně vysvětlit. Ukazovali jsme Skyfishe a mnohé další věci. Dále Bůh, možná časem, budeme postupně rozebírat to, o čem se může vyprávět. Budeme ukazovat i další věci. Pokud bychom nyní ukázali alespoň část výsledků předchozí práce, které ukázat nemůžeme,
Věřte mi, polovina z vás by odešla šedivá. No to je samozřejmě metafora. Lidé nešedivějí z toho, že se vylekají, ale od aterosklerózy. Ale jaký je rozdíl? No zkrátka, nálada by byla veselá a sny by byly úžasné. Vše se musí podávat v dávkách, právě tolik, kolik toho lidé mohou přijmout. A proto, aby se zamysleli nad tím, že je něco jiného, že vedle mrtvého je živé. A ne všechno to živé, co my pozorujeme, je živé. A ne všechno mrtvé je bohužel mrtvé. To je také pravda. Proto je třeba přemýšlet, je třeba se dívat, nutit pracovat své vědomí právě tak, jak to chceš ty. Potřebuješ složit Rubikovou kostku, tak ať skládá. Avšak, když ti říká, ale ne, toto není možné, to nedělej. Řeknu to jednodušeji. Ďáblu nepřísluší posuzovat Boha. A ty dovoluješ svým běsům, tedy svému vědomí, posuzovat Boha a tvou cestu. Co pak je to možné? Tady máš odpověď. A ty to chápeš. Chápeš, ale děláš. Zde je asi takový malinký strach, jakoby odmítnout vědomí. Ano, já skutečně poslouchám. A jak ho odmítneš? To je způsob existování v trojrozměrnosti. Elementárně. Nebudeme moci spolu mluvit, když ty nebudeš mít vědomí a já ho nebudu používat, chápeš? Je to způsob komunikace, způsoby vnímání trojrozměrnosti. Vždyť osobnost nevnímá trojrozměrnost a to je také pravda. Tedy lidé se snaží na úrovni osobnosti něco uvidět, ano? Proč ve všech dobách svatí říkali, pokud se ti zjevil obraz, ať to bude kdokoliv, tvůj prorok, někdo jiný, vyžeň ho, je to satan, přišel přes vědomí. Protože to, co vnímá osobnost, je úplně jiné. A všimněte si, já prakticky nevyprávím o tom, co a jak vnímá osobnost. Proč? Aby vědomí nemělo možnost vykreslovat vám podobné obrázky. Ale ti, kteří poznají, říkají pravdu. A takovým způsobem, když člověkem... No zaprvé, když člověk jenom začíná, je to hned cítit, že přišlo živé bez otázek. No a za druhé, diskuze probíhá veseleji. Ovšem, když se lidé pokoušejí dostat se vědomím na tu stranu, není to úplně dobré, je to nemožné. Proto chceš žít, žij. Chceš se bavit, bav se. Ale když vědomí říká, že tak toto být nemůže, protože nemůže to tak být, no, pro něj nemůže. A má pravdu, nelže. Vědomí jakéhokoliv člověka říká, že Bůh není. On může být, hypoteticky existuje. Vědomí žádného člověka neřeklo a žádnému člověku to neřeklo a ani ho nepřesvědčilo o tom, že Bůh je. Proč? Protože pro něj, pro vědomí, Bůh, to je džin, který je povinen plnit všechna přání vědomí. Pokud on neplní tvá přání, třeba ses ráno zbudil a tobě nikdo kávu do postele nevylil, znamená, že není. A já chci kávu do postele. Vstáváš a postel je mokrá. Tak je. No, od kávy mokrá, myslím. To znamená, že ano, Bůh je. Pak vědomí přijímá. Žertuji, samozřejmě, ale skutečně je to tak. Vědomí nevnímá a ono musí a je povinné popírat. A vše ostatní, to už je manipulace. Naděje na zázrak. Na zázrak, na magii, věří vědomí. A silně věří, protože ví, že to existuje. Protože pokud budeme klasicky přistupovat, tak právě naše vědomí je částí téhož zázraku. Chápeš? Navzdory všem zákonům ono existuje. A je vybaveno zejména těmi charakteristikami, které nezapadají ani do klasické medicíny. Ani do fyziky, ony nezapadají nikam. To je pravda. A jak říkala paní doktorka, že neznající jazyky, člověk v určitých stavech začíná plynule mluvit jinými jazyky. Ano, je to možné vysvětlit z pozice psychologie. Člověk se nachází ve váku, ale ve společnosti. On slyší jiné řeči. Paměť u lidí je dobře rozvinutá. Jednoduše aktivnost vědomí překáží. A ve stavu hypnotického působení anebo v určitých somnambulických projevech, člověk je právě schopen svobodného reprodukování řeči v jakémkoliv jazyce, který slyšel. No a co tedy staré jazyky, které nemohl slyšet? Tady je odpověď. Kinetická paměť? No, pak se střetáváme a přicházím opět k tomu, k aktivnosti, to, jak jsem vyprávěl o krvi. Ano, že malá část plně opakuje celé. A každá část, ona se připojí a je celá. Třeba si odtrhnul kousíček. Je to jeden celek. Vzal si všechno. To je také celek. Rozdělil si na stovky částí. Stejně to zůstává celkem. V tom je ten paradox.
A tento paradox se právě projevuje, kdo se pozorně díval na předchozí pořad. Právě o vzájemném působení erytrocitů, pamatujete si? Ano. Z určitého úhlu pohledu, když odvádíme zaostřování od erytrocitů, tak je vidět takové hvězdičky, které jsou mezi sebou spojené. A je to jednolité, celistvé. Tedy je vidět energetické spojení, jednodušeji řečeno. To nejsou triky čoček, nebo ještě něco. To je reálné. A tak je to i s tím ostatním. Otázky, přátelé? Můžu? Ano. Když jsem vám na minulém setkání pokládal otázku, měl jsem potřebu ozvučit jednu otázku, ale vyšla z toho nějaká sebeprezentace spolu s vychloubáním. A taková spleť všeho. No, my jsme si toho nevšimli. Myslím si, že ve skutečnosti si toho všimli všichni. Tedy zdálo se mi, že to bylo očividné. No bylo to i očividné pro mě, když jsem to potom vše probíral. První otázka, proč se to tak stalo? A druhá otázka, když jste tehdy odpovídal, jestli upřímně. Já jsem prakticky nic neslyšel. Doslova jako takové, víte, útržky. Jak se naučit slyšet to, co vy ve skutečnosti říkáte? Přátelé, toto je ve skutečnosti seriózní otázka. A její podstata tkví v tom, že vědomí často pokládá otázky. A ono už touží po odpovědi. To je jako v daném případě, o kterém jsme právě diskutovali. Protože vědomí chtělo uslyšet. Ano, jsi šikula, dobře to děláš. Ono chtělo potvrzení. A nebo nemám pravdu, ale ve skutečnosti to tak je. Vědomí nevnímá tu odpověď, s níž vědomí nesouhlasí. Obzvlášť, když je odpověď pravdivá. To je normální. A začíná se blokovat tím, že člověk neslyší a zapomíná. Ne, ono je prostě odvedeno, rozptýleno a hned zaměňuje na své. Ono neposlouchá, vědomí to nezajímá. Vždyť odpověď ví, otázku pokládá jen tak, aby se předvedlo. Přemýšlí, jak vypadá. Přesně tak přemýšlí, jak vypadá a jak mě vnímali a nakolik jsem. Chodím v neděli do kostela zapálit svíčku, kvůli sousedovi. Ne kvůli sobě, ne kvůli Bohu, ale kvůli sousedovi. V tom je ten smysl. Abys potom pokáral souseda. Proč jsi mi tady udělal bordel na posvátném místě? Uklid z mého pozemku svůj papírek. Víš, že chodím do kostela a nesmím nadávat prostě. No, v takovémto smyslu. A jak v takové situaci, Igore Michajloviči, jakoby odsunout toto vědomí? Přestaň si lhát, to je vše. Vždyť lidé podléhají lži. A když budeš čestný a zdravě uvažovat, když ti vědomí říká jedno, ale ty chápeš, že je to lež, tak mu řekni, proč mi lžeš? Budeš se divit, jak se k tomu postaví. To je jako při schizofrenii. Začíná hrozně nadávat, přímo hádat se. Lidé vyprávějí, dělí se zkušenostmi. Zábavné. Někdy posloucháš a myslíš si, no což, je na čase jít za Taťánou, ale ve skutečnosti se oni právě uzdravují, nikoliv onemocní. Ještě otázky? Tato vnútorná potreba, ona se skôr rozvíje, alebo je ona vždycky? Potřeba k duchovnímu osvobození je v osobnosti založena od počátku. Avšak kvůli tomu, že se nachází v krajně obtížných podmínkách, přátelé, osobnost neví nic, stejně jako vaše vědomí, když ono vzniká, narodí se. Je to bílý list, který vše poznává skrze zkušenosti, ale ona má potenciál, právě vnitřní potenciál jí pobízí k záchraně. Avšak, jelikož právě osobnost je i ten účetník, který vydává, řekněme, ty též síly na práci vědomí. Vždyť, pokud se odstraní osobnost, vědomí zmizí, chápete? Tedy ono žije, no, jako světlo od žárovky. Energie, která přichází k osobnosti, právě vychází, no, řekněme, v daném případě u nás například generuje podstanice, anebo pracuje generátor. A právě z generátoru proudí elektřina. A generátorem nazveme ten svět, ano. Takže ono proudí ke žhavícímu vláknu žárovky. Zpočátku u nás. No, u nás zde jsou světelné diody. No, to je jedno. Proudí žárovce k vláknu žhavení, ano. A odtud už proudí světlo. Chápeš spojitost? A tato potřeba tohoto vlákna vrátit se k části, ke svému generátoru, aby se neustále nacházelo v této blaženosti, to je právě ono. A toto světlo, které ono vydává právě i těm, kteří vydávají stíny. Vždyť světlo, ono vytváří stíny, nevěříš? Podívej se, hned to ukážu. Vidíš? Tady je to vidět na papíře. Světlo vytvořilo stín. Tady je to světlejší a tady tmavší. No, ty to odtud nevidíš. Ukazoval jsem to Andrejovi. Já vidím tu na obrazovce, ale oheň nevytvára tieně.
Osobnost také nevytváří stíny. Ovšem, když nemá určité zkušenosti, má však snahu a touhu vrátit se. Ona je ve spojení, ale vnímá trojrozměrnost právě přes vědomí. Vše, co vypráví vědomí, k čemu ono je připraveno, to i vidí, to i cítí. A vědomí, vždyť sami vidíte, sami žijete v těchto podmínkách, o co usiluje. Proto i mluvíme, proto i vyprávíme. Ukazujeme filmy, přivádíme různými způsoby. Nicméně vzniká spousta jiných otázek, chápeš? Ale když po dobrém, tak by být neměli. Kvůli čemu? Kvůli tomu, že jsou záměny. Je tu lež. Mně je tak pohodlně. Ale pro koho je to pohodlné? Pro vědomí. To ono říká. Nebudu toto dělat. Proč nevykonávat duchovní praktiku? Proč nenavštívit chrám? Nepohovořit? Neprocítit tu duchovnost, která tam je? Ne, raději půjdeme a zahrajeme si karty. Přeháním to, ale právě ono odhání a odvádí od toho všeho. A osobnost se nachází v takovém stísněném stavu, informačně stísněném, neobohaceném. A když člověk vykonává duchovní praktiku, anebo skutečně přibývá v modlitevním stavu, vyšším, a ne když prosí, dejte mi zdraví, auto, peníze, aby tchyně neotravovala, s tím vším se obrací k Bohu. Ale když se takto obrací, no, samozřejmě nic nebude. Ale když je upřímná láska, když se člověk skutečně probouzí, správně vykonává svůj namaz, tedy svou duchovní praktiku, tak dochází k tomuto otevření, ke kontaktu. On nic materiálního nechce, chápeš? A právě zde ono začíná růst. Právě tyto podmínky, právě tyto okamžiky probouzí, dávají sílu. Protože pozornost se nevkládá do vnějšího, ale do vnitřního. A zde osobnost získává zkušenost a praxi při komunikaci s duchovním světem. A duchovní svět, přátelé, je bezmezný. A tento svět, on je i právě jen lehká halucinace. Okamžik takovýto a může mžik a objevil se vesmír. No, ať bude, budou anděle. No, řekněme, budou se hodit. Říkám to obrazně, opět přehnaně, opět platí. V lidském jazyce to vysvětluji, ale je to nic ve srovnání s tím světem. V něm je pochopení a znání všech procesů. Proč? Samozřejmě je v něm chápání a znalost všech procesů. A proč pro osobnost cokoliv by se dělo v duchovních praktikách a něčem dalším, nejsou otázky. Zná odpovědi na všechno, ale stačí jen víc duchovní praktiky. Vědomí hned má spoustu otázek. A co jsi cítil? Co jsi viděl? A řekněme, že útočí docela tak diktátorsky. Někdy ani rodiče nedorážejí takto tvrdě na své děti. Co vám vyprávěli v hodině? Vyžaduje tuto informaci a pak ti ještě začne vyprávět a vykreslovat po svém to, co ve skutečnosti osobnost cítila. Chápeš? No a tak to bohužel bývá. Ti, kteří to zažili, vědí, ale ono už to vypráví po svém a tady musí své vědomí srovnat. Když se tě začne vyptávat, a co jsi tam cítil, tak se ho zeptej, složil jsi Rubikovou kostku? A angličtinu ses naučil a francouzsky? Tak se uč čínsky, pokud nemáš nic na práci. Chápeš? A vše bude na svém místě. Pokládej klády, kopej jámy, když nemáš vůbec nic na práci, tak třeba i u souseda pod plotem, ale zároveň se uč čínštinu. Věř mi, vědomí pak nebude mít k tobě žádné otázky. Tak dobře, jdi a zabývej se svým duchovním. Tak svět funguje, přátelé. Otázky? Můžem se já opýtať? Ano. Igor Michalovič, já určitě myslím si, prežil jsem čosi také silné, istotně kontakt s duchovním světem. Trvalo to asi hodinu, potom som začal rozprávať, čo cítim a ono to zmizlo. Proste to skracujem. Začal si analyzovať. Áno, a nemôžem sa k tomu vrátiť, no s iným nesúhlasím, bolo také silné, že ja nič iné... Práve som o tom hovoril. Ja viem. A v tom je ten smysl. Co znamená, nemohu se k tomuto vrátit. Kdo mluví? Konec konců, co v tom okamžiku zažilo vědomí? Když došlo k tomuto kontaktu, byl to právě kontakt osobnosti s duchovním světem. To štěstí, které nevyjádří slovy. Správně? Ano. No a pak vědomí, ono tě donutilo to všechno vylíčit. To znamená, začalo to překrucovat po svém. A co v té době zažívalo vědomí? Reálně cítilo euforii. Pro ně je to... Řeknu to jednodušeji. Člověk vyplácí jim mzdu, platí mu například... $50. A tady mu okamžitě dali půl milionu. A vědomí to chce opět prožít, ale nemůže. Proč? Protože získalo ohromné síly a snaží se vrátit k těmto silám. Ale už nepouští osobnost. A aby tuto osobnost udrželo, začíná vyprávět. Nemohu to udělat. Ale v dané otázce je aktivní nikoliv osobnost, ale právě vědomí.
Co je třeba udělat? Jednoduchý příklad. Jakákoliv modlitba. Jestliže jsi věřící, ať je to jakékoliv náboženství, ale znovu zdůrazním, nežádat o nic jiného než o duchovní spásu. Duchovní praktika, prosím, ale bez vědomí. Upřímně a jednoduše láska. Chci získat lásku, nauč se sám milovat, jednoduše. Ale neměl bys poslouchat své vědomí. Neřekne nic dobrého, v duchovní otázce vůbec nic neřekne. A už určitě ti nepomůže, to je pravda. No, pokud nejsi buddhista, samozřejmě tam je poněkud jiný přístup. Cíl a úkol je u nich trochu posunutý, dosáhnout klidu. Zabývají se výchovou vědomí, tedy vychovávají. Existuje takový pojem, klid subosobnosti, to jest sen subosobnosti, nebo jednodušeji řečeno, osobnost spí během stavu subosobnosti. No, to je jako takový mezistav, ani v pekle, ani v ráji, vůbec nikde. No a to je blaho, samozřejmě, lepší než mučení. Ale přátelé, utratit život na to, abyste život nezískali, tolik snahy, sil, k čemu? Další otázky, přátelé. Neřeknete nám o genetické paměti? Je to subosobností, tedy tyto znalosti jazyků a tak dále? No, od osobnosti to určitě není. Pokud vezmeme genetickou paměť, pak právě naše genetika, to je část hmotného světa, správně? Vždyť vše je jednoduché, přátelé. Co to má společného s duchovností? Nic, rozumíš, řeknu to jednodušeji. Jestliže tvůj otec byl vysoce duchovním člověkem, na tebe to nebude mít žádný vliv, absolutně žádný. Ale pokud tvůj otec byl vedoucí nebo majitel vinařství, na tebe by to mohlo mít vliv, rozumíš? Ale raději nějaké ropné těžební společnosti, pak tě to určitě ovlivní. Igor Michajlovič, povedzte prosím, hovorili jste, že situace je vážná. Ako ju zjednodušiť? A jaká situace? No, tá situácia, že na osobnosť tlačí informácia, že svet je taký, všetko ostatné. Pokud budeme osobnosti pomáhat pomocí vědomí, tak jen zhoršíme její stav. Proto existuje spousta různých praktik, mluvilo se o tom tisíckrát. Existuje třeba takový pořad, vědomí a osobnost. Tam je právě na tuto otázku odpověď. Na setkáních se lidé právě ptají na některé otázky ze série těch, které tady dnes zazněly. Tyto otázky jsou ve skutečnosti založené na pochybnostech. Jedna z nich, když jsem pocítil, jak se mám k tomu vrátit? A nebo se člověk jednoduše nachází pod neustálým nátlakem svého vědomí a vznikají u něj výhradně otázky, co mám dělat, to znamená sebelítost a otázky, jak se mám z toho dostat, jak mám pocítit a tak dále. Ve skutečnosti touto epochou procházejí všichni lidé. Prakticky všichni. Ano, prakticky všichni. Výjimky jsou vždycky. Jsou lidé, kteří jdou sedmimílovými kroky a přímou cestou. Avšak většina lidí samozřejmě prochází etapou osobního Armagedonu, aby zvítězila nad svým vědomím, zbavila se pochybností. Ale tady se opět vracíme k čemu? Že je třeba být maximálně čestným sám před sebou. Vždyť mnozí říkají, jak to? Jsem přece před sebou čestný. Kde pak čestný? Když si hraješ, s čím se ti zamane? Čím se celý den zabýváš? Tady je odpověď. Sebemrskačstvím, sebeodsuzováním, hrou s vlastním vědomím. Ani nemluvím. No, to, co se týká práce, je jasné, že vědomí musí něco dělat. Ale mimo to, že se vykonává nějaká práce, hlavně to, co se týká duchovního, v první řadě sebehodnocení. Od koho? Od vědomí. Vědomí bude hodnotit bytost, dokonce i neduchovní, ale mířící k duchovnímu. No přátelé, co pak mě zajímá, co si o mě myslí démoni? Je mi jedno, co vypráví. No, není to tak? Stejně tak i k sobě samému. Není to přece jedno, co ti o tobě vypráví vědomí? Konec konců v daném případě vypráví o sobě. A toto pochopení, že vědomí, já jako vědomí, nebo já jako osobnost. Pokud se vnímáš jako vědomí, pak to na tebe působí. Působí na tebe jeho hodnocení. Na tebe působí právě, ztratil jsem. Jak se mám vrátit? No, vrátit se. Už jsme tady o tom hovořili. Vrátit se k tomuto pocitu, tomuto pocitovému vnímání právě duchovních projevů, o to usiluje vědomí.
Ale ne člověku jako osobnosti, ale aby se právě vědomí dostalo ke zdroji. Vždy se pokouší proniknout do tohoto zdroje, ale jemu se to nedaří. Tedy hladový vždy usiluje o jídlo, osobnost, o tyto duchovní síly. To je jako pro hladového, víte, kde si byla taková show, sedí hladový člověk, kolem spousta jídla, všichni jedí, ale on sedí hladový za sklem. Takovéto show pro vědomí je právě takovýto stav. Sedíš hladový za sklem a kolem je neomezené množství jídla. No právě v tom je ten smysl. Samozřejmě ono, jak bude reagovat na ty, kteří jedí neomezeně? No, nehezky. No, chtěl jsem se ještě podělit s vlastní zkušeností, že podobné otázky vznikají do té doby, dokud člověk nepracuje na sobě. Naprosto správně, neboli poslouchá své vědomí a jeho práce. Jemu jak se zdá, jak mu vypráví jeho vědomí, že pracuješ přece na sobě celý den. A čemu se věnuješ? Sebemrskavství? Všemu možnému, kromě duchovní práce na sobě. Není to tak? Ano. Ano, i zde máš 100% pravdu. Tak tedy, když člověk začíná na sobě pracovat, on jakoby přesměrovává vektor vkládání své pozornosti, a u něj jednoduše mizí všechny tyto otázky a vznikají otázky už zcela konstruktivní. Praktické. Týkající se, ano, absolutně. Ano, zejména praktické. Správně, protože zde dokonce osobnost využívá vědomí. A ono jde na verbální kontakt s tím, kdo má větší zkušenost. A vědomí je nuceno se podřídit a podřizuje se. Ale zde je práce s prvotním vědomím. Druhotné vědomí stejně zůstává, řekněme, na svobodě. Stejně tak, jako ti, kteří se schovávají ve stínu. A pro osobnost prakticky není možné si ho podrobit. No, ani to není potřebné. Stačí, řekněme, přetáhnout na svou stranu prvotní vědomí. Správně? Pak jsou i otázky konstruktivní. I zkušenost, i praktika. A končí i sebemrskavství a různá zvažování nebo něco podobného. Proč? Není egoismus. A právě tím začíná veškerá práce. Když jsi nejvíce kritický vůči sobě. To znamená vůči tomu, co ti říká vědomí. Máš pochopení, že jsi duální. Že jsi částí jak duchovního světa, tak i materiálního. Kým se staneš, když si uvědomuješ, že ty teprve rosteš a že ty se můžeš někým stát, ale ne, že už někým jsi. Vždyť vědomí říká, že ty už jsi, no řekněme tak, dosáhl všeho toho nejvyššího, čeho jsi jen mohl dosáhnout. Správně, jsi již tvůrcem přírody, vrcholu, řekněme. Potravinového řetězce. Potravinového řetězce, ano, ale toto je opět vrcholem potravinového. To říká ten, kdo není spojen s lékařstvím, kdo se nikdy nepodíval do mikroskopu na to, co je uvnitř člověka. Potom už otázky nejsou. Všichni se navzájem pojídají. Člověk je neustále pojídán, jak viditelnými, tak i neviditelnými. To je normální. My přece také jíme všechno bez rozdílu. Není to tak? Je. Pojídáme jeden druhého v první řadě. A to je nejhorší. Měli bychom se přece starat o něco jiného. Ještě otázky, přátelé? Dříve jste říkal, že sexuální energie vede ke zrození nových já. Dotaz je takový, nakolik je škodlivé, že lidé, včetně mě, využívají tuto sexuální energii ne k tomu, k čemu je určena, ne ke zrození nového života, ale pro uspokojení potřeb prvotního vědomí. No jaké škodlivé? Je to normální. Otázka jinde. Řekněme, je to přirozená potřeba lidského organismu. Vědomí a všechno ostatní a zbavit se toho je možné. Ale je to třeba? Může ti to ublížit? Řekněme, pokud k tomu přistupuješ bezstarostně, může. Není třeba zapomínat, že existuje spousta různých onemocnění. To z pohledu medicíny, protože je třeba myslet, používat ochranné prostředky. To my ale určitě ukazovat nebudeme. Řeknu to jednoduše, přátelé. To, co se týká sexuální energie a podobně, to hraničí velmi blízko s magií. Bude lepší, když tuto otázku vynecháme. Všichni jsou dospělí lidé a sami to chápou. A každý má právo dělat, jak se mu líbí a jak se mu chce. Já přece neříkám, že je třeba, no řekněme takto, být tím, za koho se prohlašují mnichové a podobně. K dobrému to také nevede. Bude to útočit zvenčí a systém si vezme své.
Proto prostě přistupujte rozumně. A obecně přírodou je dáno, ale tento energetický vzestup je právě zaměřen na zrození nového života. Tak je to dáno. A jak my to využíváme? No, to je už naše právo. Naše věc. Naše volba. A vše ostatní. Proto každý v této záležitosti postupuje tak, jak sám chce. A pokud budeme zde odkrývat všechny karty, dobrému se nenaučíte. Protože říct pravdu vám nemohu. A říct, jak ještě může být využitá mimo svůj účel, ne k tomu, čemu je určena. No, mnozí tak vědí nebo tuší. Proto není třeba to používat pro jiný účel. Dostáváš požitek, no pro Boha dostávej. Systém se také musí nakrmit. My ho krmíme nejenom touto energií, ale i spoustou svých emocí, mylných představ a Bůh ví čím. Takže nic hrozného. Ještě otázky, přátelé. Mohu otázku? Ptej se. Tématu našeho dnešního pořadu by se chtěl nejdříve podělit zkušeností a potom položit otázku. Takže v počáteční etapě, asi před 5 nebo 6 lety, když jsem se začal zabývat praktikami, jsem měl následující zkušenost, kdy ve spánku nějaká bytost, prostě chápu, že je to něco, ono jakoby se nacházelo se mnou v místnosti. Přichází ke mně, chytá mě takto pod krk a točí. Zvedá ke stropu proti směru hodinových ručiček. Chápu, že jsem sám. Nemůžu od nikud očekávat pomoc. Jen jsem složil ruce. Pokřižoval se a 3x řekl: Pane Ježíši Kriste, smiluj se nade mnou. A zdá se, jako bych padal ze stropu. V ten okamžik se probouzím a chápu, že bytost již odešla. Tato situace se pak opakovala asi za rok. No a byl ještě jeden malý. No, takový okamžik, později takový byl malý. A ten první byl, když ta bytost, ona byla velmi silná a velmi mohutná. V souvislosti s tím otázka, řekněte prosím, jak se zachovat v takové situaci a kdo vůbec jsou tyto bytosti? V podstatě je to to samé, co jsi říkal o těch, kteří se schovávají ve stínu. Názvů mají hodně a jsou různí. Kdo přesně k tobě přicházel, je ovšem možné zjistit. Ale jaký je rozdíl, jak tohoto Vasyu nazvali, že? Otázka je v něčem jiném. Zachoval se správně, ale proč se zachoval? Podle, řekněme, toho, co máš uložené v podvědomí, správně? To znamená reflexní činnost. Hned hledáš spásu u božích sil. A zde nastává zajímavý paradox, že naše vědomí, v prvé řadě prvotní, když dochází k proniknutí, a to je především potlačení jeho vůle jako při hypnoze, to znamená, že moc, která je mnohem, nebo síla, mnohem silnější než samotné vědomí, potlačuje moc vědomí a atakuje člověka přímo, to znamená, útočí na osobnost. A tady se vědomí staví na stranu osobnosti. To znamená prvotní vědomí, jak si pamatujeme, pokud někdo viděl film Vědomí a osobnost, tam je hodně řečeno, je schopno přecházet na stranu osobnosti. Proto vydává tuto šablonu, pokřižovat se nebo něco dalšího. Nedá se tady říct, že kříž nefunguje, to nehraje roli. Vždyť muslimové například nepoužívají znamení kříže, ale v takové situaci se obrací k Aláhu a on jim také pomáhá. Tedy obracení se k duchovním silám, to skutečně pomáhá. Je i další velmi zajímavý způsob, když dochází k útoku jakékoliv bytosti, ať už jsou to inkuby, či jako u tebe taková agresivní bytost, co je nezbytné? Pokud nedej bože, někdo bude muset prožít něco podobného, nejlepší způsob je jako v lotose. Čistota lásky. Prostě se otevřete v lásce a uvidíte, nakolik je to silné. To znamená, že není třeba se schovávat za určité jednání. Je třeba i hned vycházet od osobnosti, z hlubiny, právě od této lásky. To neznamená mít rád tuto bytost. Ne, je třeba se stát samotnou láskou. A ono jako, no řekněme, jak od ohně, i hned odskočí. Mimochodem, při takovémto projevu, jak bývá pravidlem, opakovaně již neútočí. Říká se, když se s jednou spálil, po druhé již nechce. Pomáhá, skutečně, ale zde je zase zkušenost, praktika samotného člověka, zda je schopen projevovat tuto lásku. No v podstatě, jestliže je člověk schopný skutečně generovat tuto lásku, tak na něj samozřejmě neútočí. Ale bývá všelijak, hlad je špatný přítel, nutí občas vycházet ze stínu. Ještě otázky, přátelé? Igor Michajlovič, můžem se spýtať? Tej se.
Čo môžete povedať v spojitosti s 1. februárom 2019? Tento dátum o 11.47. Chápu tak, greenwichský čas. Máš na mysli asteroid, který, jak se říká, zda je to možné? Je to možné. Přátelé, všechno je možné. Nyní nejsou ve skutečnosti pouze hrozby od asteroidů nebo něčeho podobného, zde je problémy s klimatem. Všichni to vidí, mluvili jsme o tom i ve zprávě, a Bůh ví ještě kdy, ale to, o čem jsme mluvili, probíhá již nyní. Problémů samozřejmě má lidstvo v současnosti hodně. A rok 2019 není nebezpečný pouze kvůli asteroidu, věř mi, jsou i jiné problémy. A vůbec, lidstvo se nyní nachází na takovém rozcestí, že jak by co nebylo, přátelé, ale dobrého je málo. Ale to není důvod zdát to. Pokud lidé budou chtít, bude vše v pořádku, věřte. Ještě otázky? Můžem prosím takovou otázku? V poslednom čase tak chápem, že bez úprimnej túžby, bez úprimnej potreby prísť k Bohu, je to všetko v podstate, no ako byť sa vedomým a čelom o stenu, prešlapovanie na mieste. Otázka je, ako, aby táto potreba nebola iba v určitých chvíľach, áno? A ako ju upevniť, aby to, no... To je velmi častá otázka. Jak se posílit na duchovní cestě? Správně? Ako zachcít chcít, ano. Jak zachtít chtít zatoužit? No, už také mnohokrát bylo odpovídáno na tuto otázku. Opět platí. Jednoduše není třeba poslouchat své vědomí. Vědomí to nechce. Žádný člověk vědomě nechce přijít k Bohu. Právě přes vědomí. To je pravda. Všichni chtějí být tam, ale nikdo nechce. Avšak všichni chtějí vypadat, chtějí... aby si to o nich tak mysleli. Ale nechtějí být takovými. Proto, ale každá osobnost každého člověka, ona o to skutečně usiluje. Závěr, je třeba se postavit na stranu osobnosti. Jejich potřeb a být sám osobností, ale nebýt vědomým. A vše se urovná, věřte. Jednoduché, chápete? Je to jako blíž psychiatrii. Jestli trpíte rozdvojeným vědomím, a jeden je dobrý a druhý špatný, chceš být špatným, vybírej stranu špatného, odmítej dobrého. Chceš být dobrým, vybírej stranu toho dobrého, odmítej špatného. A ono časem, jelikož ho nepoužíváš, odejde. To je přece jednoduchý způsob, správně? Psychiatr se zamyslel. Je třeba to vyzkoušet, že? Vyzkoušíme na někom. Ještě otázky, přátelé? Dívala jsem se na film o výcviku psů. A cvičitel říká, že, no jako analogie, prostě práce. Tedy drezury vědomí. Cvičitel řekl takovou zajímavou větu, že je nutné určit psovi přesné hranice, jinak se stává roztěkaným. A nechápe, co se od něj chce a jak se má chovat. To znamená, že osobnost buď přitahuje vodítko nebo popouští. A vědomí neví, nemá pevné hranice. Během dne jsem zjistila, že se stává, já prostě si jdu a přijde myšlenka na něco. A často se napomínám, tak na to nemysli, o tom nepřemýšlej, tak se nesmí myslet a tak. Zkrátka, co vědomí může myslet, kam ho nesmíme pouštět. A opět, odpovídal jsem na tuto otázku, že je nutné vědomí drezírovat a tělo je třeba trénovat. To je pravda, vědomí není možné vychovat. Ono je již vychováno. To znamená, můžeš rozvíjet dítě, vychovávat. Ale své vlastní vědomí nemůžeš vychovávat. Za prvé, kdo jsi v tomto okamžiku a kdo určuje tato ohraničení a výchovu, chápeš? Ale určovat meze je nutné. To znamená, červená čára, za kterou vědomí nesmí. To je nutné. To je první, z čeho se začíná. Je to zdravý a normální přístup. Ale kdysi dávno, dávno, bylo zrovna takové téma rozhovoru, podobně jako u nás. A byl nakreslen kruh, ve kterém vědomí může něco dělat, ale dále již nesmí. To znamená, je to hranice, za kterou nemůže jít vědomí ve svých přáních. A kontrola musí být přísná. Pokud jde,
kam nemá, tak se to vše zamítá. Je to ve skutečnosti velmi snadné. No, můžeš říci, že je to složité, ale pouze tehdy, když se s tím nezabýval nebo nemá žádnou praktickou zkušenost. Když člověk aspoň trochu pracuje sám na sobě, to se velmi snadno drezíruje. Myslím tím naše vědomí. Je těžší donutit medvěda chodit na proveze a žonglovat s něčím, než naučit vědomí. A medvědi přece chodí po provaze a na kole jezdí, takže přátelé, s vědomím je to snadnější, i když nebezpečnější. Ještě otázky? Mám otázku ohledom toho. Cez deň mávam jednoducho pokojný stav, úplně pokojný, normální. Zrazu se začíná zapájať vedomie a rozprávať, že ty nie si s Bohom. Si akoby v nejasnom stave, v takom nijakom a podobně. Můžu tě přerušit, Aleno? Po čem to začíná? Všimně si. Absolutně hezký stav. Jsi v klidu. Uvnitř je příjemně, komfortně, ale začínáš něco dělat a pozornost vkládá do vnějšího. To znamená, že tebe potichoučku, stejně jako rybář, potichoučku přitahuje rybku, tak i tebe přitahuje. A vědomí začíná útočit tehdy, kdy se dostáváš na hladinu vod. Chápeš? Je to praktická otázka. Jsi hlavička, že jsi to vznesla. Jednoducho jsou u mě velmi často pochybnosti, teda kto som? Už byla táto odpověď, chápem. Kde je osobnost? No vědomě, to jsou myšlenky, rozumím. Vědomí se vždy ptá. Kde jsem já osobnost? No také. Tak si vzpomeň na zkušenost, kdy dochází ke kontaktu s duchovním světem, to štěstí. Ty hluboké pocity, naděje. Ani ne naděje, je to klid, získání něčeho celistvého. Vtedy nět otázok. A to je právě, správně, otázky nejsou. Tak toto je osobnost, chápeš? Ale jemu se nechce přemýšlet a jí se nechce jít do trojrozměrnosti, souhlasím. Když se člověk, řekněme, nachází v tomto světě a získá první zkušenost prvního kontaktu osobnosti s duchovním světem, samozřejmě u něj odpadají všechny tyto otázky. Samozřejmě, v tuto chvíli se mu nechce stýkat ani s vědomím, ani s ničím jiným. Ale největší složitost tkví v tom, uvědomit si sebe jako osobnost a udržet se na této pozici, celý den ji neztrácet a ani v noci. Prostě žít. A jak je vidět, naučit se žít, je složité. To jsou první zkušenosti. A potom je stejně složité přetáhnout vědomí na svou stranu. A proč? Protože v té chvíli dochází k přetahování. Jednou si osobnost, jednou si vědomí. A toto já, ono se mění. No, psychiatr nás je ohodnotil. Sebe jsem hodnotila, potom ozvučím. No ano, takže ve skutečnosti nic složitého zde není. Je to přirozené, je to normální, ale zde opět platí určit hranice a v žádném případě nedovolovat vědomí nás hodnotit. Nehodnotit nás v duchovních aspektech, přátelé. Pouze to, co se týká duchovního rozvoje. Vědomí nemůže říct a ohodnotit, čeho jsi dosáhl, anebo kdo jsi. V opačném případě ti řekne, že jsi bodhisattva, že se jsi spojil, že ty už máš tvar krychle, trojuhelníkovou, hvězdicovitou. A i křídla ti dávno vyrostla, ale jsou ještě malá, ještě nejsou vidět, chápeš? Ono ti toho řekne hodně, ale to je vědomí. Když člověk něčeho dosahuje, u něj odpadají. Jak se duchovně rozvíjí, tak mizí otázky. Jednoduše mizí. Je chápání, dokonce ani ne chápání, ale je to. To jsou znalosti. Chápání stejně ono. Pochopení a uvědomění si. To se vztahuje k vědomí. U osobnosti je trochu jiná forma. Ale opět, jednodušší je mluvit s těmi, kteří mají zkušenosti. Ono je, chápeš, a ono je pochopení a znalosti všeho toho, co se týká duchovního rozvoje. Ale opět platí. Osobnost v mnohých otázkách, dokonce rozvinutá osobnost, v mnohých otázkách trojrozměrnosti, jí se to prostě netýká. Proč? Zde je ovšem k tomu potřebné prvotní vědomí, aby probíhala verbální komunikace. Je třeba, aby vědomí bylo na tvé straně, když už ty jasně stojíš na pozici osobnosti. Jinak bude velmi těžké dokonce komunikovat. Svět se nevnímá, je odtrhován jako cizorodné těleso. A tohle může přivést k lékaři, protože zde, no já mám na mysli, příbuzní a blízcí odvedou. Řeknou, něco s ním není v pořádku, proto není třeba ztrácet, řekněme, kontakt s tímto světem, ale zůstávat sám sebou.
Otázky, přátelé? Otázka k praktikám. Když dělám praktiku pyramida nebo lotos, tak bývají takové stavy, když při ponoření dochází k jakoby rozdvojení. To znamená, z jedné strany probíhá praktika a já to cítím. A z druhé strany vidím, jak moje vědomí sleduje sen. Ono nepřemýšlí. Správně tak to má být. V prvních etapách je to norma. Je to přirozené. Probíhá. Člověk je duální, již jsme o tom mluvili. Z jedné strany existuješ již jako osobnost, cítíš praktiku a její práci. Ale z druhé strany ty hodnotíš i vědomí, že ono spí. A pro něj je to vše jako cizí, cizorodné. Cizorodé. Probíhá jako sen, nebo kdo ví co. Mám takový pocit, že se vědomí nudí. Ono něco někde tam spí. A vědomí se musí nudit. V daném případě nejlépe ze všeho. Ten samozřejmě vybírá stranu dobrého, chápeš? Tedy zde no. Koho vybereš? Ovšem, to je tvoje věc. Dobrovolně vybíráš. Ale přesto je lepší vybírat stranu osobnosti. A vědomí postupně přestane překážet. A ještě je, no, ještě jedna etapa. Nebo jako takový projev. To znamená, že bývá takové jakoby dochází k takovým vlnovým propadům. To znamená, že jsi byl a pak najednou nejsi. A pak znovu. To je také normální. A nejsi. To je naprosto přirozené a není třeba se toho lekat. Neznamená to, že byl sen. To znamená, že v ten moment, když děláš praktiku, pro tebe vše probíhá jasně a hladce. Ale poté, co jsi vyšla z této praktiky, chápeš, že byly momenty výpadku. To jsou momenty výpadku tvého vědomí, když se vědomím snažíš to posoudit. Ale stačí se uvolnit, to znamená znovu zaujmout pozici osobnosti, přemístit své já do osobnosti a výpadky zmizí. Je pak jasné pochopení celostní duchovní praktiky. Když no, člověk je duální, ještě se snaží sedět na dvou židlích, tak se to vše takto děje. No, je to normální, je to přirozený proces. Je to přirozená etapa rozvoje a není vůbec špatná. Takže je třeba se snažit, sluníčko, a vše bude v pořádku. Je tu ještě otázka ohledně vašeho vyprávění na začátku o duchách a o jiných bytostech. Ve stavu, když usínám nebo se probouzím, bývají takové, dokonce i během spánku, takové stavy, kdy jakoby se sponořoval do snu, ale tobě nedávají se do něj ponořit, doslova nedávají. A dochází k impulzu, jakoby vědomí vraceli do těla. A nebo, jak to správně vyjádřit, nevím. A tento impuls přichází ze strany, právě takový, jako popisovali, ze strany středních vrat. Je to, jako kdyby lotos explodoval v tuto chvíli. Mezi lopatkami. Ano. A tebe lopatkami. Jakoby, no nevím, nazývám to, jako kdyby tě zatlačili zpět do těla. A bývá takový stav, že nemůžeš usnout celou noc, protože se pořád vrací. No, opět platí, proč se to děje. Protože vedle je ten, který silně chce jíst. Co je zapotřebí udělat v tuto chvíli? Tak, jak jsem říkal, ohledně toho Konstantinovi. Opět tato praktika. Ponoř se do lásky a všechno zmizí. A sen bude překrásný, věř mi. Avšak raději není třeba věřit. Věřit to je, víš, poslední věc. Zažij a získej svou zkušenost. Použij to prakticky. A ještě také poslední otázka, vycházející z těchto stavů, které bývají v noci. Mívám takový stav, když běží sen, no a ty, nevím, nacházíš se ve snu, ale chápeš, že to není sen. To znamená, že ty už toto chápeš. Takže běží nějaký děj, obrázek. Ty chápeš, že tebe klamou, že vše, co se děje, je zaměřeno na nějaké... To je vnucená realita. Ano, přesně. Ty vnímáš tuto vnucenou realitu. Ano, taková praktika právě existuje. Často ji používají i kanduci, i mnoho dalších. Nemusí být to zrovna ti, kteří žijí ve stínu. Častěji to využívají ti, kteří je řídí. No, a na co jsem se chtěla zeptat? Tady například já chápu, že je to vnucená realita ve snu, to znamená, že to chápu. Dochází k takové věci, tedy lotos, on působí jako bomba, nevím. To znamená, že dochází k nějakému takovému vnitřnímu výbuchu a hned dochází k okamžiku probuzení. Okamžitě. A jestliže znovu dojde k ponoření vědomí do této reality, pak se stane to též. Co to je? Toto je obraná reakce. Jako Konstantin použil znamení kříže, stejně tak i u tebe, pokus se toho zbavit. Pokouší se ponořit do tého šlotosu. Ale v daném případě funguje jako výbuch, vymazávajíc stíny. To je normální, šikulka, snaž se. A co dělat, aby se to nestávalo, protože... Rozvíjet se dá, sluníčko. Je třeba sluníčkem se stát. Staneš se sluníčkem, pak nebudou žádné stíny. A dokud procházíš cestu, promiň, na cestě i nohy se dřeš. I o větve se poškrábeš. Jdeme houštinou. Taková, víš,
Houštinou se míní hustý les, takový s mnoha trny. To je normální. Nevěnuj tomu pozornost a méně se lituj. Všechno bude v pořádku. Vidíš cíl, nevšímáš si překážek a vše bude v pořádku. Poslední otázka o těchto stavech. Může něco vnějšího, které se děje v životě, ovlivňovat náš vnitřní stav ve snu nebo v něčem jiném? Může, pokud se nacházíme v takovém kolísajícím stavu, závislém na materii, na vědomí situaci. Ale pokud se člověk rozvinul dostatečně duchovně, nic vnějšího jej nemůže ovlivnit, to je nereálné. A všechno, co je pro nás tedy cenné, všechno, co je pro nás tady důležité, ve skutečnosti je to jen dočasné. A dočasné, ono nemůže ovlivnit to, co je nekonečné a věčné. Děkuji. Mohu ještě otázku o praktice, zejména o pyramidě? Nedávno jsem měl takovou zkušenost, když v pyramidě, když sestupuješ z vrcholu k lotosu, je to jako kdyby tě vtahovala turbína do lotosu. A pak o 40 minut později, jako kdyby najednou tě vrátili. A 40 minut, jako jedna minuta. Byl to právě jasný pocit, jak vtahuje. Neřeknu dokonce, jako vysavač. Bylo to silnější. Mžik, asi tam? To je normální, opět platí. To je to, na co jsem odpovídal. Bývají takové etapy práce u lidí, když on prostě zmizí a vědomí nerozumí, kam se poděl. Ale člověk cítí, jako by ho vtáhli. Ano, to znamená síla. Opět, kam si vložil sílu své pozornosti? Do lotosu. Usiloval si o tuto jednotu. No, dostal si ji. Přirozeně, že se informace nedostala do vědomí. A v souvislosti s tím, že vědomí je aktivní, osobnost není ještě dostatečně silná, aby mohla být trvale ve svobodě, nezávislosti. A v souvislosti s tím, že vědomí je aktivní, osobnost není ještě dostatečně silná, aby mohla být trvalé ve svobodě, nezávislosti. No a dochází k takovému to, jako někam zmizel a objevil se, jako výpadek z času, správně? Je to normální, je to přirozené, jednoduše je třeba rozvíjet se, pokračovat v práci. A to je vše. Děkuji. Můžem? Otázka vnútorného strážcu. Alebo v okamžiku, keď dochádza k hlbšiemu než obvykle ponoreniu. Tělo sa chveje. Vo vnútri niečo reve ako zviera, ktoré je chytené a on nie je vôbec pripravený k takýmto stavom. A keď som blízko, je tu nepochopenie. Je to neprijatie, alebo ja sám seba zadržujem, aby som tam vošiel? Ne sám sebe. Vědomí tě drží na krátkém vodítku. To znamená, že systém tě drží proto, aby tě nepustil. Ale řekni mi, jaký blbec vychoval ovci a pak ji vzal a pustil do lesa? No, je to jaksi směšné a hloupé, že? No, tu máš odpověď. Proto nebuď, jak ta ovečka, roztrhni pouta kupředu a všechno bude v pořádku. Na cestě duchovního rozvoje to tělo ne vždycky zvládá. Jak bývá pravidlem, projevuje se to v podobě nemocí. Na začátku jsme mluvili, že to může být vlivem nějakých temných bytostí. Ale byla i taková zkušenost, i když je zde podezření, že je to více práce vědomí. Může-li vědomí schovávat se za nemoc? Může. Vědomí je jedno, jaké nástroje použít. Ale zde opět platí nejčastěji, je to psychosomatická patologie, rozumíš? A něco vážné, nějaké organické nebo ještě něco virové nebo nějaké jiné věci, no zpravidla vědomí takové nevytvoří. To znamená, ono sformuje vymyšlenou nemoc, jednoduše řečeno. Takové způsoby překážky může stavět, ale něco vážného není samo sobě nepřítelem. Často dojde samozřejmě jen k naložení, člověk začal duchovně pracovat, a má řadu nějakých patologií a tak podobně. Ale duchovno, ve skutečnosti duchovní cesta, ona nevede k uzdravení těla. Je to vnucená šablona od vědomí. Ve zdravém těle zdravý duch. Pokud je člověk svatý, musí být absolutně zdravý. Pak mám otázku. Proč se kanonizují právě ti, kteří jsou invalidé, nemocní, blázniví a podobně? A je vyzvedávají mezi svaté, chápeš? Nějak si to samo sobě protiřečí. Jednodušeji řeknu, hmotě hmotné, duchovnímu duchovní. Naše tělo to je, řekněme, z jedné strany naše vězení.
A co více, vězení se špatným přítelem. To znamená, naše vědomí je špatný přítel, který udělá vše proto, aby od nás získal výhody. Tak takový je u nás hoře přítel. A pokud jsi zde, nikam od něj neutečeš. Proto mohou být různé projevy. Jednoduše řečeno, může-li ono klást různé překážky v podobě nemocí a vytváření problémů? Jasně, může. Ale otázka spočívá v tom, že pokud na ně reagujeme, bude to pokračovat. Pokud na ně nereagujeme a odpovídáme láskou, odpovídáme ještě větším duchovním zápalem, pak ono samozřejmě chápe, že čím více tlačí, tím více ztrácí svou moc. Tak přestává toto praktikovat. A už začíná přistupovat nikoli s bičem, ale s cukříkem, perníčkem. Ale to také není sladké. Vytvářet přehnané sebevědomí, nebo naopak, tak jak vyprávěl Volodě, ano, vykládat o tom, že jsi slabý, nic nezmůžeš, nic nedostaneš. A v tutéž chvíli tě ponouká, pracuj, pracuj, sedni si do meditace, teď to s tebou uděláme. Tak dělej, zapínej lotos. Kde ho máš? Co je to lotos? A hned začíná. A jaký lotos budeš zapínat? Počkej. A kam my zítra jedeme? No což, z toho, že zítra jedeme, co jsi včera jedl, chápeš? A to jsou ty duchovní praktiky, kterými se zabývá tak trošku přehnaně. Nestíhám prostě vyjádřit pro rychlost to, co ono točí v hlavě současně z 10 strán. No to je pravda. Ještě jsou momenty, kdy tě to nebere. Když skutečně je fyzický stav špatný, ale přitom to není argument pro osobnost. Tak to má být. Ale bývá to tak, že propouští takové mikroimpulzy. Připustíme, že situace je nebezpečná pro tělo, celkově pro život, a propouští takový obrázek, který jako kdyby měl dovést k tomu, že osobnost nestihne zareagovat. I když tam jsou momenty, no ono jakoby ponouká. Prosím, rozšifruj. To je špatně. Vědomí ponouká nebýt bdělým. To je špatně. Nevím, jak to... To znamená, vědomí se snaží podrazit, nutí spoléhat osobnost jako na nějaký nástroj fyzické záchrany nebo uzdravení. Ano, záměna. No dobře, vezmu praktický příklad. Když dejme tomu za volantem, došlo k situaci, kdy chápu, že je to prakticky zlomek vteřiny. A já volím řešení v dané situaci řízení. Ale přitom si jasně uvědomuji, jasně jsem slyšela ten okamžik, v němž pro mě byl jakoby dán příkaz. Nedělej to. To znamená, vědomí je připraveno. Ovšem, je připraveno na zranění. A nejsi jediná, která to prožívala za volantem. Když vědomí začíná nutit člověka dělat duchovní praktiku, no jedeš, vše v pořádku, tak pojď, uděláš si lotos? No, prostě se uvolni. To je přece dobře. To je diktát vědomí. To je v rozporu se všemi, řekněme, předepsanými kánony, pudem sebezáchovy a podobně. A často se stává, že to vede k haváriím, ke zraněním a podobně. A pak tím operuje, používá to jako nástroj, jako bič, říká. Tak co, už jsi domeditoval, chápeš? Samo napovědělo, co máš dělat, a pak i samo trestá. Je třeba rozumně přistupovat ke všem věcem. Je čas na duchovní praktiky. Duchovní praktika... To je duchovní praktika. Pro ní musí být přidělen. To, ty přece necvičíš svého pejska celý den. Například. Ty přece musíš žít, něco dělat správně. Sedíš za volantem a ve stejnou dobu cvičíš psa skákat přes plot. To je nereálné. A proč u vás se to stává reálným? To je právě ta červená čára, přes kterou vědomí nesmí překročit. Ono musí plnit svou funkci, tu, která mu přísluší. A řídit automobil musí vědomí. Osobnost za volantem nesedí. Chápej to správně. A pokud došlo k nehodě, tak to nemůže být vina osobnosti. Je to vina vědomí, protože ono se může schovávat. Obelhalo osobnost. Ovšem, a potom stejným nástrojem tě celý život bude mučit. Pro ně je výhodnější, aby se tělo stalo invalidní, nepohyblivé. No jaký je rozdíl, zda chodí nebo ne. Důležité, aby generovalo emoce, chápeš? A ještě lepší. Jestliže je schopno vygenerovat nejen emoce, ale i větší síly, snít o něčem, krmit a vše, a ono kašle, to je vědomí. Ve skutečnosti je to velmi krutý svět. A jak nemůže být krutý, když jeden druhého požírá? To je normální. Je třeba být prostě ostražitým. Ještě otázky, přátelé? Můžu? Ano. Nacházím v sobě takový projev. Je to blízké. Můžu to tak nazvat, jako vzpomínky předešlého života. Mám na mysli předešlou osobnost. Tedy a ono se stává. Čím dál... Tím více se vnucuje.
Mám na mysli ten stav. Možná, ano. Taková ta odsouzenost. Je to projev systému? Často se stává, že člověk, řekněme osobnost, u kterého jsou subosobnosti, tedy ty subosobnosti mající zkušenosti vlastního života, v určité okamžiky mohou projevovat, reálně projevovat svou, řekněme tak, nezávislost. To znamená ukazovat, přinášet do vědomí svou zkušenost a podobně. A stává se i to, že se někdy dokonce zmocní vlády nad člověkem. I to se stává. My třeba známe zkušenosti některých lidí, kde desítky těchto subosobností čas od času jim řídili. No co se stává? Stává se, ukazují zkušenost předchozích životů v podrobnostech. Přitom v těch nejmenších. Ale to je přece její život, té osobnosti, která ztratila svou šanci. Stává se, že podsouvají dokonce emoce bezvýchodnosti. Zkušenost umírání u lidí je tyto strachy. To vše je samozřejmě. Pokud je subosobnost, tak toto může být, může se projevovat, ale v tomto případě, pokud je subosobnost aktivní, co to znamená aktivní? Disponuje dodatečnou silou. Tady uvedu takový příklad, pro mnohé to může být šok. Máme zvyky, řekněme tradice a tak podobně. Je to postaveno právě jako pomoc systému, nikoliv pro duchovní rozvoj člověka. Umřel drahý a blízký člověk, no pokaždé vzpomínáme na něj, je nám drahý, teskněme po něm, zažíváme emoce a ptají se, jak pomoci? Byly takové otázky, zemřel člověk, příbuzný. Jak mu pomoci, aby mu tam bylo dobře? Sobě pomoz, aby tobě zde bylo dobře. Člověk si už zasloužil, co si zasloužil. To, co on dostal. Pokud je člověk duchovně rozvinutý a duchovně se osvobodil, tak promiň, tak ty smrtelný můžeš pomoci nesmrtelnému. A pokud naopak, tak jak ty ho můžeš vytáhnout? Když on již dostal to, co si zasloužil, správně, to přece není vězení, ze kterého můžeš vyjít, nebo, nevím, předat mu nějaký co nejchutnější balíček. No, tady je moment. Balíček, jak se ukazuje, je možné předat. A každá vzpomínka podmíněná emocí, proč říkají o mrtvých jen dobře, nebo nějak, a nejlepší je vůbec nějak. No, bylo. Jak bylo? Ano. Pamatujeme? Ano. A je to vše. Ale nesmíme tesknit, trápit se, prolévat slzy a pokaždé vytrhávat. Proč? Každé vzpomínání, jelikož subosobnost, ona je v tomto světě a když na někoho vzpomínáme, obzvlášť s emocí, my zajisté kontaktujeme v neviditelném světě. Vždyť vzdálenost, čas, to jsou všechno relativní pojmy. Narušuje se to už i na kvantové hranici a za kvantovou. Tam už vůbec tento pojem není, chápete? Proto samozřejmě, jestli se často a hodně vzpomíná na subosobnost, se kterou jsme měli možnost existovat spolu, řekněme tak, tak samozřejmě ona může disponovat určitou silou a může dávat, řekněme, takové podobné projevy. Nebo vznášet nároky, zejména když je osobnost příliš slabá, aby se chopila vlády v tomto těle a moci nad vědomím. Jak to není paradoxní? Jak fantasticky to nezní? Je to pravda. Je to realita. Je to již dokázáno. A řekněme, nejednou se to prověřovalo a tomu neunikneš. To je fakt. To je, když se projevují subosobnosti, které žily v různých dobách, do takových podrobných detailů, že je to nemožné vymyslet. Ještě bývá, když, řekněme, člověk velmi mnoho se oddával magii, hromadil síly, využíval skutečné praktiky, stává se po smrti subosobností a také může ovlivňovat osobnost. Nebo se také člověk snažil duchovně růst, zdůrazňuji, snažil se, ale nezabýval se duchovním seberozvojem. Jen se snažil, ale zároveň on je rozkolísaný. Co to znamená rozkolísaný? Ani tam, ani tady. To znamená, on využíval praktiky, nějaké silové momenty, způsoby, nahromadění, přirozeně. Když se stane subosobností, tak disponuje velkým potenciálem a může mít nějaký vliv. Protože touha k životu, touha nadechnout se, alespoň jednou svěžího vzduchu, řekněme v těle, vrátit se do takového stavu, řekněme, jako nyní my, ano, tedy naše vědomí, osobnost, ještě něco, to znamená znovu se vrátit do tohoto života. Samozřejmě, touha obrovská. Proto je to normální, je to přirozené. Bývá to takové. Ale zde je jednoduchá rada. Není třeba se zabývat mrtvým, je třeba mířit k živému. Není třeba jim umožňovat všelijaké projevy, protože se spouští ještě jedna šablona, vnucovaná naší osobnosti. Hodně se vypráví o předešlých životech. Člověk vnímá reinkarnaci jako svůj vlastní život. Ne, to není tvůj život.
Tvůj život je teď. Osobnost má jeden život. A to, že subosobností, těch můžou být miliony, to však jsou jejich problémy. Správně? To oni svůj život promarnili. A nyní? Není třeba jim dávat možnost, aby promarnili i tvůj. Ale jakmile začínáš o tom přemýšlet a vkládat tam pozornost, třeba Skyfishe, to jsou jemné bytosti. Dává jim náš účastník pozornost. Sleduje je a oni mu pózují. Viděli jste, jak pozovali, že? Proč? Protože on vkládá do tohoto bodu pozornost právě pro ně. Tak oni i přilétají, jak ptáci ke krmení. Stejně to i zde. Vkládáš pozornost do minulosti. Aktivuješ subosobnost. A ona ti může ukazovat a vyprávět. Ona tehdy žije. Je jí o něco líp. Je to jak v horku. Chladný větřík nebo hlad osvěžující vody. Ovšem, je subosobnosti líp, ale ona se bude všemožně snažit, aby tě vtáhla čím dál více do této hry, ale tím se bude stávat silnější a silnější. S každou porcí tvé pozornosti, každou hrou, se záhrobím, ji posiluješ. V konečném důsledku můžeš ztratit i sám sebe. Dáte se dohromady, budete hrát spolu karty. Ovšem, žertuji. Pokud by tak bylo, bylo by to skvělé, ale ve skutečnosti, oni jsou tam sami, i když cítí a chápou, že vedle ještě někdo je. Ještě dotaz, přátelé? O okamžiku tady a teď. Stála jsem, umývala hrnec a chápu, že jsem neskutečně šťastná. A hned mi vědomí podsouvá, že nemůžu být neskutečně šťastná. Prostě proto, že stojím a umývám hrnec. Něco mě musí v budoucnu čekat takové šťastné. A uvědomiv si tento moment, jsem pochopila, že mnohokrát v životě jsem měla takový stav. Že toto už mnohokrát v mém životě bylo. Že jsem prostě cítila štěstí, protože bez žádných důvodů. Ale hned vědomí začínalo povídat, že musím buď si vzpomenout na něco, co se stalo v minulosti. Potřebuje důvod. Tedy ano, je třeba důvod a to je důležitý moment. Ale když vykresluješ důvod, štěstí odchází. Ano. Naprosto správně. Právě tento okamžik, tady a teď, to, co osobnost zažívá při kontaktu s duchovním světem, první, to je obtížně popsatelné štěstí. Je to těžké to vyjádřit slovem. To je ta bezmezná láska. No, je to skutečné štěstí. A nezáleží na tom, co děláš. Umýváš záchodovou mísu či nádobí. Jaký je rozdíl? Nemá to nic společného s osobností s duchovním, s tebou skutečným. A tělo musí pracovat. Ale vědomí by se nemělo míchat se svými poznámkami. Vědomí je vždycky připraveno na štěstí. Co je štěstí pro naše vědomí? To je materiální aspekt. Ale cítil-li někdo štěstí? Štěstí to nemůže být. Teď je. Zítra není. Pro osobnost štěstí, ono je věčné. Ztrácíme ho jen tehdy, když ztrácíme sebe jako osobnost. V tom je ten smysl. A co je to štěstí pro vědomí? To je dosáhnout něčeho, něco dostat. No, mnozí z nás si stanovili materiální cíle, ještě nějaké. No, někdo něco. Dosáhnu nějakou práci, vydělám něco, získám, tak budu mít štěstí. Vydělal, získal, dostal a štěstí zmizelo. Není to tak? V tom je ten smysl. Štěstí pro materii, pro vědomí je iluzorní a pro osobnost skutečné. Nemůže skončit stejně jako život. Život ve skutečnosti, pokud začíná, tak nemůže skončit. Jaký pak je to život? Jen tak skok. Nebudu dále citovat Renevskuju. Takže v podstatě tady a teď to je to, přebývání v tomto. To znamená, že je to nepřetržité. Toto. Pociťování. Ano? Přirozeně. Samozřejmě. Správně? Vědomí to nepochopí. Pro vědomí je to nepřirozený stav. Je to ještě horší než schizofrenie. Toto je neadekvátní emoce v psychiatrii. Toto není emoce. A tady právě nejsou emoce. A v tom je ten paradox. Kvalifikují ji jako neadekvátní emoci. To nemůže být emoce. To je vnitřní pocit, který absolutně nějak nepřechází na emoce. Není vylučování endorfínu. Není nic. Nedochází k vybuzení struktury. To znamená, že ze strany je člověk klidný, on je radostný, prostě je radostný. To je všechno. Proč? Protože je přeplněn. A vědomí s ním souhlasí, protože vědomí si zvyklo a je naučené dostávat svůj bombónek za to, aby nedělalo smutný ksicht. A to je všechno, chápeš? V tom je ten smysl. To znamená, že dostává svou porci alatiku za to, že nepřekáží osobnosti být šťastnou a žít. No a vytváří se takováto symbioza, koexistence. Vědomí nepřechází červenou čáru, ale stále
se pokouší útočit, lump jeden. Vždyť je to vědomí. Medvědi také pro cukřík udělají cokoliv. Ale když uvidí pytel, zkouší ho vzít. Další otázky, přátelé, ptej se. Humor je zbraň systému. Řekněte, jaká je povaha jeho původu a jak správně ho používat? Pokud možno používat tak, aby neurazilo nikoho, protože je to zbraň systému. A to je vše, přátelé. Touto veselou poznámkou navrhuji, abychom dnešní schůzku ukončili. Omlouvám se, jestli nebylo něco v pořádku. Pokud jsem řekl příliš mnoho, neuražte se. Je to vědomí. Vždyť to chápete. Jak se na něj můžeme hněvat? To je všechno. Děkuji.